Ahoj, jestli se ti líbí moje tvorba, můžeš se stát patronem Rybománie a získáš řadu zajímavých výhod. Tuhle epizodu uvidíš a uslyšíš delší než je na YouTube, taky dřív než bude na YouTube, dopředu budeš v kým budu natáčet a můžeš hostovi položit otázku a je toho mnohem víc. Všechno to získáš na www.rybomanie.cz, kde taky najdeš e-shop. Tam si můžeš koupit třeba tuhle kšiltovku, nebo třeba tuhle pěknou mikinu, no a nebo taky rybářské potřeby. Všem stávajícím patronům moc děkuju. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky. Ahoj, zdravím všechny rybomaniaky a vítám vás u sledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. Mým dnešním hostem je závodník v plavané, feedru, metod feedru a nositel jednoho z nejznámějších českých rybářských men Pepa Konopásek. Ahoj Pepo. Ahoj, všechny zdravím. Moc děkuji, že jsi přijal moje pozvání. Jsem rád, že jsi tady. Ty jsi říkal, že to máš trošičku malinko tak jako po cestě, že syn studuje ve Vodněnech rybářskou školu, tak jde v otcovo šlépě No moc nejde, dá se říct. Já jsem v rybářskou školu určitě nestudoval a on zase naopak zase nechytá tolik ryby, jako na ryby už si zajde, Spíš si jde zavláčet, ale baví ho akvaristika, tak šel do Vodňan. Kolik, kolik je vůbec klukovi? Jo, je mu 16. Jo, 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 jo. Mám dva, takže jeden. To 13 jsem, 16. Já jsem se chtěl právě zeptat, uh, kolik, kolik je synů, jestli budou další, syn, <laughs> další brákové pásku. Kluci jsou, ale nechytají, teda, Jako vůbec nechtějí. Já jsem do toho netlačil nějak zbesilé, říkal jsem si, že buď to přijde samo, nebo nepřijde, a nepřišlo. Ne jako zase ty tatínci, který tlačí ty rodiče, si myslím jakoby do těch sportů, tak se jim ani nedivím, protože já jsem netlačil a, ryby teda nechytají. <laughs> Ale zase na druhou stranu, já si myslím, že to musí prostě přijít přirozeně, jinak ono Nikdo z nás by asi u rybařiny ne, nevydržel, kdyby do toho byl tlačený. To tak tak tisky... já to vidím přesně na nich. Oni jsou vlastně z jedné rodiny a každý je úplně jiný, takže by opravdu vidět, že Každý člověk je originál a, a jsou teda úplně protiklady, takže. Aha, aha. Je, a mladý mladý teda miluje přírodu, opravdu se stará o akvaristiku, baví ho rybičky, příroda, všechno. Takže jako má k tomu dobrý vztah, ale ryby chytat nechce. Nechce. A hlavně ne se mnou, protože <laughs> Jo, tak, no tak, tak jako já se nedivím. Já se nedivím, to by bylo leblbě, to nejvím. A myslím, že že, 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 hodně dětí v republice se mnou chytat chce, tak akorát ten mladý výjimka Jasně, no ale tak nějaký rybičky tam má, teda v zálibě. Uh, já jsem vlastně, já si myslím, že není úplně třeba tě představovat, na druhou stranu nás poslouchá dneska už i hodně mladých, hodně mladých lidí, ty by třeba nemuseli úplně všichni vědět, tak můžeme říct, že vlastně uh, konopásek, to je český rybařeně takový pojem. A vy jste tři bratři. To je jako ta pohádka, tak si, tak si říkám. Tak tři bratři jsme, samozřejmě to má návaznost ještě na tátu, který vlastně k nás k tomu přived a za státu k tomu přivez děda, ale jako ne jeho tačka, ale vlastně od mamky táta, mm -hmm. což byla vlastně taková pardubická vidra, legenda, ale to už je hodně dávno, mm -hmm. a vlastně je to teda přes dědu vlastně a od mamky ze strany, takže toto to je ještě zajímavější. Mm -hmm, mm -hmm. No a vy jste tři bráchové, na vás je zajímavý, že vy vlastně všichni tři jste prostě rybáři tělem i duší, vlastně závodníci, já bych se nebál říct, skoro opravdu takový skoro ikony v té v uh, rybařině. Ty jsi říkal, že jsi nejmladší z bráchů. Určitě, já jsem byl jako jeberamínek, vždycky furt si všichni mysleli, jak mám všechno připravené od nich, ale myslím si, že to tak vůbec nebylo. Já už od malinka jsem si všechno dělal sám a prostě jsem si stál i zatím, když jsem si něco vázal a takový, tak jsem chtěl hodně sám, Začal jsem si míchat i krmení sám mladý a myslím si, že to byla moje strašná výhra do budoucna, že všichni ostatní si mysleli, jak to dělají za mě, ale že jsem si hodně věcí dělal opravdu sám. A navíc jsem ještě spíš já vázal tátovi. Třeba od malinka, jak už jsem to začal umět, tak jsem vázal já. Už právě brácho je nevázali, takže co nejvíce jsem vázal já. Takže myslím si, že tohle byla taková cesta, která mě vlastně na to připravila. To mm -hmm. mít takový ostrý lokty i, i prostě od malička. Mezi a, a tím no. <laughs> Jsou mezi vámi velký rozdíly? No tak 10 a 12 let, no. no se do? Do, a mě přijde, že se teďka dorovnává. <laughs> jako, takže <laughs> ní, je to... Že vypadal jak, jak, jako Ríša, když opravdu byl starší, tak vypadal občas jak můj táta. Někdy lidi si to kdysi dávno mysleli skoro. Jasný. Jo, ale teď, když jezdíme s Láďou na závody, tak jako vypadá, že zase takový rozdíl tam není. Takže <laughs> nevím, tak <jestli laughs> rychle stárnu, nebo co se děje. Ale, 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 je to teda hrozný, jako s tím stářím. To ti řeknu. Ale prd, ale prd. Jako opravdu už, už prostě člověk jako za prvý, každému vykázačné, jako všude jsem býval nejmladší, jak jsem byl zvyklý od malinka všude být mezi staršíma kluky a všecko, tak teďka už to začíná být takový horší. Ne, tak jako na jednu stranu nikdo nezastaví, ale, ale tak ty si říkal, nevykejme věk, všichni já jsem se chtěl právě zeptat takovou jako blbou otázku, kdo z vás tří je nejlepší rybář? Eh, tak to se asi <laughs> takhle nedá říct, tam jde o to spíš, já jsem proto teďka udělal asi nejvíc, jako spíš, že jsem chtěl, jako, ono to je každý sport je o strašné hlavě, a když chceš vyhrávat, tak musíš se s tím i narodit. Jako, to sice, že má někdo rybářský talent, nebo i na všechny sporty, ve už obecně, jako, myslím si, že hokej ve fotbale, když má někdo talent, tak to ještě nic neznamená, ale musí mi hlavně tu největší vůli chtít vyhrávat. A, a uh -huh, v tom uh -huh. se to, myslím, strašně láme. Uh -huh. To myslím, že kdybych s každým jiným sportovcem a to budu šát úplně do jiných dimenzí. Že, že prostě, když je Jarda Jager tady neuvěřitelný, tak hlavně má hlavě nastavený to, že chce opravdu vyhrávat. Mm -hmm. Máš to takhle nastavený taky? Měl jsem to už tak nějak od malička strašně v té hlavě, no. že prostě. Jo, jako já jsem nechtěl prohrát ani za nic a, a prostě myslím si, že se to projevilo i na těch výsledkách. No. Uh -huh. Jako teďka už to beru s obrovským nadhledem do ty roky, protože dá se říct, že v české reprezentaci jsem přes 30 roků, což prostě je šílený. Ale... Dřív prostě, ať jsem hrál před školou C, tak jsem nechtěl prohrát. <laughs> Takže myslíš, že i ta, i, i v té sportovní rybaření, respektive závodní rybaření <coughs> se tenhle je to v ní taky prostě musíš chtít vyhrát, je to o té hlavě, říkáš. Určitě, je to strašně, musíš, jak to říkám, v každém sportu, když budeš mít nastavený, že chceš vyhrávat, tak proto děláš hodně a snažíš se a je to spojený s tréninkem, když si chceš jít zachytat nebo připravit prostě na ty věci. Ono to není prostě všecko samo, že si zbalíš pár věcí a jdeš vyhrát závod. Není mm, to tak. Mm, jako, mm, já už mm. v Čechách teď poslední roky ty závody trošku chytám jinak. Už je pro, pro mě strašná priorita ty závody ve světě, mistrovství světa a všechno. Takže i u nás, když jdu chytat tu první ligu v plavání ve feedru, tak už to beru tak nějak trošku z rezervou. Nejdu na toho úplně na 100%, jako bych měl jít, dá se říct, ale nejdu, protože mám větší cíle, což je pro mě mistrovství SETA. Mm -hmm, mm -hmm. No, já mám takový pocit, vlastně ono tady bylo už uh, několikero různých závodníků v různých odvětvích i reprezentantů a mám prostě pocit, že vlastně všichni, co to takhle dotáhli, to mají tak nějak jako ty, že k tomu opravdu přistupují velmi jakoby, zodpovědně tou hlavou. A já si vždycky říkám, že já to hrozně obdivuju, protože já jsem já, takový ten rybář klasický požitka, já prostě jdu si odpočinout v té vodě a že bych to jako před tím hodiny a dny studoval a přemýšlel. Ale ty to máš, ty si určitě to musel nastudovat spoustu, že jo? Nebo nachytat. Těch rybohogin, prostě. A... A možná já tě zastavím, vlastně tak to úplně není. Jako. Myslím si, že tady měl teda spoustu lidí, ale ty lidi ještě furt toho na 100% i při těch menších závodech oproti mně. A jako není to o tom, že já bych prostě někde trénoval nějaký hodiny, třeba i s děličkou závodní, kterou chytáme plavačku, to mm -hmm. vůbec ne, mm -hmm. ale já asi tam je trošku ten dar od toho Boha, že s tou rybařinou jsem trošku jako přilnutý a pro mě já, když si jdu zachytat mimo závody, tak jdu úplně s něčím jiným, já si jdu na muškaři, jdu si zavláčet, prostě chytám to úplně jinak, prostě nedřu se tam s tím a jak, jak už říkám, s tím věkem, tak ono možná je to spojené trošku i s tím, jako za mlada jsem chodil, jako víckrát i s těma závodníma věcma, ale já si potřebuji spíš odpočnout a opravdu se na ty závody připravit a ne se starat ještě před závodem. Jasně, chápu, chápu. <těk> Pepo, prozraď mi, jak jsi se vlastně dostal, dostal k rybaření, jak to začala ta tvoje cesta? Tak už jsme to nakousli trošku, že to je v té rodině, takže já jsem to měl jednodušší, dá se říct, tím, že už ty bráchové chytali, ale jakmile já jsem se narodil, tak prostě já jsem zapadl do té rybářské rodiny a šlo to se mnou opravdu od male. Jo? Já už někdy opravdu jsem začínal chytat ve čtyřech, pěti letech jako hodně aktivně a v osmi letech jsem chytal nějakou druhou ligu už plavaný a někdy v 11. jsem byl už v české reprezentaci do 18 let a to byla ještě spojené se Slovákama. A to byly věci, které se nedali nikde jako koupit nebo vyhrát. Musel si s to vybojovat mezi klukama, kteří byli o tři hlavy větší a prostě jsem si to musel vychytat. Mm -hmm. Ale jako zase můžu říct na druhou stranu, tady Bařina v té době, když jsem byl mladý, řeknu od těch 10 do 18 let, nebyla úplně pro mě jakoby přednostní. Jo, já jsem dělal hodně sportu i jiných, hrál jsem ping-pong, hrál jsem fotbal. Hrozně rád jsem hrál hokejbal, jsi si dávno, prostě mm -hmm. bavilo mě všecko, Takže, mm -hmm. jo, jako byl jsem takový multisportovní a říkám, nechtěl jsem prohrávat No a nakonec se to tak vykrystalizovalo, že vlastně, jak jsem byl starší a starší, tak tady bařina z toho zůstala jediná. Mm -hmm. A ty jsi vlastně říkal, že, že jsi chytal od čtyřech let, že už jsi v jedenáctky byl teď v reprezentaci. Tvým brá, bráchům už teda v té době bylo 20, jestli to byl jasný, 22, no. 20, tak oni už taky v té době, jako zámí, oni už chytali taky, takže tam to bylo jasní sláděl s ríšou někdy od ve 14 až těch 16 začínali chytat první ligu. Tenkrát to bylo opravdu náročný, bylo to ze Slovenskem dohromady. Jako těch, těch týmů, vím, že chytalo zhruba 12, poprvé, když postoupili a vyhráli druhou ligu, tak vím, že hnedka první rok v té první lize vypadli a pak postoupili další rok znova a od té doby už tam jsme byli pořád a těch vítězství bylo pak už tolik, že já jsem vlastně jak jsem stárnul, tak jsem ještě chytal za jiný týmy. Mm -hmm. Začínal jsem chytat jinde, protože tenkrát se chytala liga ve třech lidech. Oni ještě chytali s Láďou Jakubským, který byl z Hradce, taky výborný rybář. A vyhrávali ligu, takže nebyl jakoby důvod mě nasazovat, ale tak nějak <laughs> si mě vychovávali jinde. A nejdřív <coughs> jsem začínal tou druhou ligou, první ligou jinde. A dokonce jsem mě tenkrát i porazil. Jsem chytal s Honzou Handereichem, který vlastně tady vozil Milo, tak jsem chytal s nima. A dokonce jsme je porazili a pak najednou byl zlomový rok, že liga začala být ve čtyřech, takže jsem se vrátil k ním a, a pak jsme vyhrávali dlouhý let že to bylo takový... Takže jako... ty jsi dokonce bráchy porazil. <laughs> jo, jo. Ne, nehádali jste si pak doma? <laughs> ne vůbec, oni mě to vždycky přáli, jako já mám super bráchy, takže a myslím, že mě podporu jako do a, a vlastně Láďa. Což je ten prostřední z nás, tak teďka už jezdí s náma na Mistrství dlouho dobu reprezentoval taky, ale teďka už prostě zastává ty funkci na břehu. Už si slyšel o nějakých břehářích, takže on už teďka opravdu už, už nám pomáhá víc na tom břehu. Je to taková pojistka, kdyby se cokoliv celo, takhle to loni byl náhradní, strašně si to užili na tom břehu. Kolikrát ani ne, nebyl za mnou, dá se říct. Zase jsme ho využili vlastně ještě na méně zkušeného tady z polívku, který s náma chytá a spolu strašně dobře vycházeli. Já sedlím to a. Díky tomu se vozili pak medail. Mm -hmm. Já si teďka říkám, vlastně, když ty si už těch 11 byl v té reprezentaci a prostě byl si takhle už dobrý a ty Bráchové chytali tu první ligu nebo extra ligu. Nefungovali oni tam malinko i třeba jako takový vzoři, jako nechtěl si být jako oni nebo. Tak, nebo myslím, že ne? A si myslím, že takhle ani ne. ne? Jako, tak oni chytali samozřejmě v reprezentaci dospělech a já jsem strašně rád se jezdil na ně dívat. Ale ten moment, když si pamatuju, když jsem byl už někdy ve 12, ve 13, tenkrát jsem byl na mistrovství světa se podívat který se chytalo dospěláků v Segedu, Maďarsku, mm -hmm. tak mě tam strašně se měli líbili Angličani, kteří tam předvili neskutečnou show a, a tím, že jsem byl mladý, tak mě strašně bavilo i se na ty rybáře dívat, jo, což byl taky velký rozdíl oproti jiným i klukům, který závodili, že já jsem neměl problém se na ty rybáře dívat, jo, že myslím si, že to je zase i v každém jiném sportu, když člověk dovede, jako jsou mladí kluci, kteří chtějí hrát fotbal a chtějí ho jenom hrát a nechtějí se podívat na někoho jiného, tak si myslím, že to je taky špatně. Mm -hmm. Takže vlastně já tím, že jsem se díval, tak jsem se učil, ale zároveň mm -hmm. mě to strašně bavilo. Já jsem tam vydržel sedět prostě čtyři hodiny, nehnul jsem se a. a člověk, když pak začne přemýšlet a proč to dělá, jak to dělá, tak to jsou strašně důležité věci a myslím si, že u spoustu lidí i v Čechách je tohle strašně podceňovaný, protože když se chce někdo něco naučit, tak je nejjednodušší cesta se přijet podívat na nějaký závody, vidět to naživo a, a i klidně po závodě, před závodem se zeptat, proč to dělám, jak to dělám. Já každému rád odpovím a tohle je jako nejjednodušší cesta za mě, jak se něco naučit. Mm -hmm. To je docela hmm. dobrý, co říkáš, protože si myslím, a máš asi úplně pravdu, že spoustu rybářů možná má takový to ego, já to chytám takhle, mně to jde takhle, a že možná nejsou jako připravený chodit, dívat se, radit se, no, ale to jako, je... Jako, já si myslím, že pár lidí už to udělalo a byli z toho příjemně překvapený. Měl měl tady Martina Maťáka, ten, ten, ti říkal, že prostě při závodě, když za ním někdo přijde, že je z toho nervózní, já takhle to teda nemám, absolutně. Mě, když někdo donese pivo, tak mu řeknu cokoliv. <laughs> <laughs> Takže, pivo, ne? <laughs> ne? jak se říkal, já prostě ty český závody, neže to je pro mě nějaký, jako, abych to podhodnotil, ale snažím se už ty český závody užít, prostě sranda, prostě nemám tam problém, pokecám s každým, kde, sice to je nahecovaný, klidně se sadím o 100 korun, to o mě znají kluci, prostě teda občas těžký, že někoho tu stovku dostat. <laughs> ale prostě opravdu se snažím, ať to třeba někdy nevypadá, že si všichni někde, nebo všichni ne, a pár lidí může myslet, že jsem i trošku nějak arrogantní nebo něco. Myslím si, že to tak vůbec není. A ty opravdu i kamarádi, který mě poznají fakt zblízka, tak zjistí, že to je úplně opak. Jo, mi to tak taky nepřijde rozhodně. A znám tě 20 minut. <laughs> Hele, jo, pojďme se vrátit ještě jednou takhle malinko zpátky, předržet se toho těch tvých začátků, protože to mě speciálně u tebe hodně zajímá. Když bys si se otočil zpátky, ty si vlastně, jak říkáš, v dětství opravdu chytal na té vysoké úrovni. Uh, v čem podle tebe byla tehdy ta sportovní rybařina jiná než dneska? Vím, jasně, že těch věcí je hodně. Co by ti jako první věc utkvila? Tak vůbec? já tě zase asi trošku úplně odskočím jinam. Ty říkáš Určitě. na na vysoký úrovni, ale já jsem prostě uh, i měl tu touhu prostě chodit i jednoduše chytat. A což prostě teďka v dnešní době úplně zatracený. Já, když i bráchové třeba odjeli na závod a byl jsem malý, tak jsem ukecával mamku a jde se mnou na ryby. A ona šla, protože musela, protože jsem tak dlouho prostě škemral, až prostě šla. A prostě měl jsem strašnou radost toho. Já jsem prostě si vzal nějaký byč, který v té době byl 4 a, a, byl těžký, jak, jak dneska 8 metrový, ale prostě byl. A bylo mě úplně jedno, jaký jsem tam měl splávek, prostě a jakýkoliv háček, vzal jsem si kus rohlíku a šel jsem si chytit 10 perlínů na slepý hmm. rameno, který byl kousek od baráku a, a zachytal jsem si a prostě byl jsem spokojený v dnešní době prostě všichni chtějí chytat 30 kilový kapry, protože 20 kilový jsou málo. Těch informací je strašné množství, do těch lidí to všude všichni krle, ale strašně lidi zapomínají na ty obyčejné základy. A myslím si, že tyhle ty základy, které já jsem zažil, prostě toho obyčejného chytání, mě pak při, strašně moc přispěly k tomu, že jsem i na těch závodech Dokázal prostě, když ta ryba nebrala, prostě něco vymyslet navíc, prostě nějaký mm -hmm. bonus, mm -hmm. chytit rybu, prostě třeba z hladiny někde nebo pod břehem, z druhé strany. O, hlavně v takových těch situacích, když už prostě všichni byli marní, tak jsem ještě dokázal něco vymyslet. si že tenkrát jsem chytal nominace někde tady na lužnici. To mě opravdu bylo nějakých 13 roků, nic nebralo. Na mě přiletěl chrostík, při sedl mě na ramene já jsem ho teda vzal chudáka, teda napích jsem ho na háček a chycem rybu. Jo. Prostě mm -hmm, úplně mm -hmm, prostě mm -hmm, takový. Mm -hmm. Prostě neskutečné věci, které mě pomohly se zlepšovat a zlepšovat. Mhm. A samozřejmě, že ty informace, když jsem měl i od Bráku, jak je viděl to na vlastní oči, tak jsem byl jakoby daleko víc napřed oproti těm vrstevníkům. Shop. Takže myslíš, že taková ta touha po těch rekordech, možná malinko i třeba předvádění se, hodně informací, jsou ty hlavní rozdíly oproti tomu, co bylo tenkrát a co je třeba dneska Určitě, pro si myslím, myslím, že jsem jakoby vyrost i tím, že jsem vyrost i rybářské rodině, tak navíc jsme bydleli v Pardubicích a Pardubice, já bych řekl, že, že, hlavně před těma, řeknu i 30 rokama, 35, jako byla strašně silná oblast jakoby dobrých rybářů. Aha, jo? A hlavně dobrých jako v tom směru s tou plavačkou. Strašně moc jsme tam měli těch, řeknu, gulášových závodů, těch vesnických a ta konkurence tam byla neskutečná. Jo? Prostě tam bylo opravdu hodně lidí, kteří umělo chytat ryby a byli to i starší chlapíci a opravdu uměli. Jo? Myslím si, že, že ta konkurence, která tam i tehdy byla a s tím hrozným vybavením, jaký měli, tak to byli opravdu šikovní rybáři, jo? což teďka u té vody kolikrát nevidím. Teďka někdo, když rychle Najednou začne chytat plavačku. Hnedka si koupí děličku a bednu a myslí si, že je rybář, ale mm -hmm. není to tak. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. No. Dneska je prostě všechno relativně jednoduše dostupný, informace, všichni vlastně všechno vidí na těch sociálních sítích, ty si myslím, že taky to budou hodně prohlubovat. Jak říká, všechno si člověk může nakoupit, ale možná tam chybí, pak to pozadí prostě to... Chybí, no. Já si pamatuju, že jsem někdy přišel k babičce, taky ještě, když jsem byl opravdu malý, chci šít základy a zapomněl jsem si doma prostě rybářský výbavinčko, který jsem vzal. Babičku jsme měli ulon vesnice Vinařice, mm -hmm. byl tam malinký rybníček a prostě neexistovalo, že když jsem tam přišel v létě, že bych našel na ryby. Byly tam karásti, si prostě ještě obecňáci krásný zlatý a ten tenkrát jsem opravdu nenašel háček jo. a když ti někdo řekne, že chytal prostě s ohnutým špendlíkem prostě čímkoliv a no. nechytil, tak já jsem chytil, jo? <laughs> jo, že prostě jsem si opravdu ten špendlík bál, prostě jak <laughs> jsem potřeboval, vzal jsem kousek rohlíku a to kráska jednoho dva jsem si chytil, takže prostě. Takhle to bylo, no. To tam ještě plavali, víš, dneska už je to obecně Je, je, je to hrozný, je to hrozný a byl to strašně hezký ryby a strašně chytrý, jo, řeknu, jako přelstít ho, prostě to nebyla sranda, jo? spoustu, pamatuju opravdu teďka, že když jsi to měl prostě ten spláveček, tak on ti ťukal, prostě to byla doba, než to kolikrát spopal a on, nebo zho ho neseknul a prostě opravdu chytrý ryby. Jo? A když jsme dneska u toho karase, já jsem tady taky ve zprávách, kdyby Máne o tom informoval, ty to budeš vědět tisíckrát líp než já, vláčka, najdeš jako soubožky ve Já jsem je strašně dlouho nepotkal. Jako vím, že Fak? teďka funguje nějaký projekt na záchranu, tak, Karazka, no, tak viděl no. jsem něco, jsem zahlídnul. Teďka všude je problém ten, že jsou ty stříbřáci. Mhm. Oni totiž v některých těch lokalitách se i smíchali, bych řekl. A strašně byl problém ho rozpoznat. A někdy ty karáci třeba u nás v tam byli na těch je. slepých ramenech a taky tak nějak prostě Zakrněli různě, se jinak zbarvili, už to nebyly ty žlutý. Takže s tím strašný problém. A myslím, že to je velká škoda. Jo, protože opravdu to byla neskutečná ryba. Vím, hmm, že jsme hmm. chytali v nějakém roce 98, 9, tenkrát mistrovství světa Klubu v Račicích a tam ještě taky nějaký původní, tenkrát, si myslím, že byly a ty byly veliký, ale opravdu ta ryba zmizela. Hmm, hmm. Když jsme tady mluvili o těch, o těch rozdílech, co bylo tenkrát, co je dneska, co by si doporučil dneska, třeba mladým lidem, jak začít. No já to vidím úplně jako jednoduše, protože vedu jirbářský kroužek po ličce, aha. Poličce, aha, aha. takže jsem se pustil i, i do vedení dětí uh -huh. a začínám vlastně úplně s malýma dětma, které nikdy nechytali a je to teda něco na jednu stranu úžasného, na druhou stranu ty nervy občas člověk musí mít jako neskutečný, ale jako když vidím třeba, teď jsme zkoušeli vázat třeba udičku, plavačkou s plávkem, s háčkem, a jaký problém, jim dělá Nanda třeba bročky, na tu sestavu, tak to je prostě neskutečný a jako uh, myslím si, že ti děti nejsou jako nešikovný, ale opravdu Nanda tam nasadit ty bročky a vidím to i u spoustu závodníků, že aby tu sestavu měli pěknou, tak jako ji třeba mám já, že ty bročky jsou rovně daný za sebou, nekroutějí se, nejsou šišatý na tom vlasci, kde si co si, tak je to obrovský problém. A to jsou takový ty jednoduché základy, který pak k tomu dodávají to maximum. No. Jo, jo. No hele, tak to jsem teda nevěděl, že vedeš dokonce rybářský kroužek, tak tím pádem opravdu ta otázka musí přijít, jak se dneska díváš na, na tu, na tu omlaginu, jak versus třeba, jak vidíš tu budoucnost? Ale to neviděl tak černě. Jako tak strašný problém je to, že, že jak je ta doba uspěchaná, tak strašně málo lidí, kteří se těm dětem chtějí věnovat. Mhm, jo. Mhm. Já jsem se potom bavil s předsedou Rybářského svazu, mhm. panem Machem, a říkal jsem právě, že máme problémy v reprezentacích těch mládežnických. Odpadly nám ty děti, protože vždycky ty základny byly někde, ať už Třebechovice nebo nějaká prostě další. Tam bylo byla taková hromada těch dětí najednou a vyšlo jich tam třeba 5-10 a z toho pak byli kluci pro reprezentaci. A vždycky zatím stál nějaký pozadí, nějaký člověk, který prostě ty děti napomáhal výst. A prostě tyhle ty lidi strašně odpadávají. za druhý, já nevím, jestli dřív víc chtěli, a protože určitě víc to zaplacený neměli, než mm -hmm. momentálně samozřejmě jsou problém finance. Vidíš, co se děje v hokeji, v fotbale, všude tlačí na to, aby ty trenéři byli ocenění to jsou sporty, které jsou úplně jinak dotovaný, placený, hmm, takže hmm. v té rybařině je potřeba, aby opravdu ty kluci, co trošku o tom mají ty starší, myslím, aby se těm dětem začali věnovat, protože ty děti chtějí a to vidím prostě u nás, není problém jako ten kroužek vůbec naplnit. Hmm, Absolutně. Hmm. My máme takový, jako řeknu, perpétu mobile, což je neskutečná věc, je, je zlatá udice. Jo, neřeknu, že to je prostě systém bez peněz, ale je to věc, kterou Český rybářský svaz a i místní organizace neskutečně podporují. Ti děti jsou. A je škoda, že my neumíme, já aspoň o té cestě nevím, aby jsme pak navedli dál, aby mohli se stát vlastně těma reprezentantama. A možná chybí ta informace, že ty kluci, který chytají a začínají v těch kroužkách chytat tu zlatou udici, tak oni mají nějaký základní vybavení, jsou připravení, i chtějí, ale možná jim chybí trošku nasměrovat, aby věděli, že můžou jít na mistrovství republiky v plavání, mm -hmm. že se můžou dostat do české reprezentace, ale prostě je to i cesta samozřejmě na nich, ale oni tam sami nedojedou, takže je potřeba nějak vymyslet ten systém, ale já už nevím, co dělat dřív, takže, takže sám to určitě nedám. To úplně chápu, ale vlastně se mi hrozně líbí, co říkáš, protože je oni možná diváci, posluchači už to jako vytušili, že já jsem v tomhle takový strašný pesimista, že mám pocit, že dneska ty všechny děti chtějí být u toho mobilu a počítače, ale už více lidí mi řeklo, že prostě vlastně ty mladí chtějí na ty ryby, že toho není tak málo. Já si to právě vůbec nemyslím, že by hmm. nebyli. jako hmm. já vím, že super. ten zájem je. A jako dětí bych řekl, že i hodně. A hodně irbářů. Já si myslím, že i za poslední roky strašně stoupnul prodej povolenek dětskej. si Myslím ještě, že tím, že vás teďka udělal tu věc, že vlastně ta první povolenka na některých těch organizacích se dá i sednat zdarma, že ty děti vlastně si to můžou i vyzkoušet ten první mm -hmm. rok, dá si říct, a koupí si jenom známku, tak si myslím, že ta cesta tady je a jenom záleží, jak, jak prostě se. Tím puperem jako všichni. Hmm, hmm, hmm. Ale nemyslím si jenom ty děti, prostě je to i o těch rozprávačkách. Hmm. Když si řekne Pepa Kanopásek, tak si myslím, že všem by se měla vybavit primárně, nebo nevím, jestli primárně, k tomu se všemu dostaneme, ale hlavně plavaná. Tyhle malí děti dneska mají zájem o tu plavačku, nebo prostě dneska je to kaprazina přívláče a ta plavačka debokem? <laughs> Já myslím, že o tu plavačku mají zájem. Oni mají zájem hlavně chytat, jo jako hlavně ty mladý. Já mám strašnou výhodu, že v té police máme prostě vodu zarybněno, kde prostě je spousta duháků a vlastně první věc, co já se vždycky snažím naučit, je nahazovat. Takže je úplně nejjednodušší cesta jim dát vláčák prostě s plandavkou, s gumou a oni jdou nahazovat. A když ti tam přijde holčička, která je poprvé vlastně u vody a najednou ten prut veme a ona normálně za hodinu prostě háže líp jak, jako nějaký dospělák, jako. tak prostě to jsou strašný posuny, kterými dělají strašnou radost. Mm -hmm. Strašnou radost, tak mm -hmm. A je to prostě super. Takže a vzala jsem byč, prostě chytali. On je potřeba, aby chytali. Jo? A to je zase právě cesta, když jim někdo ukáže, že tedy by berou, že použijou trošku krmeníčka, na ten byč navážou nějakou udičku, dají tam dva červíky a zachytaj si. Tak to je cesta, která ty děti baví. Jo? Mm -hmm. Myslím si, že žádný dítě nechce nahodit a čekat na záběr od kapra tři hodiny, jestli zabere nebo ne. To je pravda. To je pravda. Takže myslím si, že i to je u těch, zase to o těch rybářích, i o těch chlapech, když vidí, že nějaký to dítě má zájem, tak i u té vody jim pomoct, prostě poradit, aby si ty ryby chytali i ty menší klidně a nějakým prostě pomoct, sami to nedají. Hmm, hmm, hmm. Ještě když jsme u té plavačky, Pepo, vrátíme se uh, malinko ještě zpátky k tomu tvýmu dětství, byla to za začátku jenom plavaná, anebo, nebo to bylo komplexní rybaření? Uh, tak to, jak to, jak to co je? se týká závodu, tak to byla jenom plavaná, ono tady dřív nic jiného nebylo. Jo? Ne? Ty ostatní disciplíny jsou jako fakt nový, jo? takže feeder se chytá posledních Přesně. řeknu 15 let, tak zhruba, Jo, takže dřív byla jenom plavaná, ale to, že třeba tady právě se řekne to, že někdo vymyslel feeder nebo něco, tak já už si pamatuju, že opravdu i ten můj děda i s tím tátou, úplně co jsem se narodil, tak už chodili prostě chytat na řeku, neměli feedery, pruty, měli klasický pruty, ale chodili na parvy chytat na špičku, říkali a prostě vlastně to s tím feederem bylo úplně to samé. Stáli jsme v proudu, držel z vlasec prostě na ruce, a, a vlastně chytal se nadsyt parmy, takže prostě mm -hmm. tohle bylo spojený vlastně i s tím feederem, dá se říct, jo, tenkrát nikdo na tu, na tu špičku nechytal cíleně prostě malý ryby, protože to nachytal na plavačku, takže spíš se chytali parmy, dalo se tak chytat prostě i, i dravci, kolikrát, jako nikomu se to nebylo líbit, chytalo se i na rybičku, různě, a prostě na tu špičku se chytalo už od živa, dá se říct, jo. Mm -hmm. a, takže ty závody byly vplavaný z začátku, No ale tím, že prostě já jsem chytal od malinka i ty gulášové závody, kde se chytalo běžně na těžko, na cokoliv, takže jsem byl připravený právě do budoucna na ty ostatní disciplíny, se dá říct. Mm -hmm, mm -hmm. Uh, mě ještě napadla jedna taková otázka, tu jsem tady ještě nikomu nepoložil. A, jako když takhle pracuješ s Gitma, tak uh, jak třeba vidíš budoucnost český sportovní rybařiny, třeba řekněme za 15-20 let? Jak moc se tam podle tebe promítne ty nové generace technologie? No, jako moc. sice <laughs> tady mám optimistický jakoby, názor na to, že děti máme, ale vidím to teda hodně černě. Jo. Jako zatím, protože opravdu i v té plavání, teďka řeknu úplně na rovinu, tak kdyby nebyl Peťa Klásek, který vlastně mě pomáhá, jakoby, co se týká reprezentací, sice v České republice jsme jakoby protivníci v ligách, hecujeme se tady, chytáme proti sobě tu první ligu, ale je to člověk, který vlastně přešel z kapraření a úplně neskutečně se vrhnul do světa plavaný, a vlastně tím, že jsme se i spojili v té reprezentaci v Plavačce, pomáhají nám k tomu samozřejmě i další lidi, jako je třeba Luca Pergrafi, který zase, je to ital, který od, jako už od mládí tady se mnou spolupracuje, Aha. přines informace neskutečný. Teďka Roman Pokorný starší, který vychoval svý kluky, ty už tolik ani nechytali jednu dobu a stejně se tomu věnoval. Jezdí s náma, zapojím teďka jeho syny, který nám pomáhá v reprezentaci chytat. I Ondra Pokorný, mladý, dřív chytal moc, teďka už tolik nechytá ty závody, ale loni jsme si ho vytáhli na mistrovství světa a vždycky, když jede s náma, tak prostě bojuje skoro ještě o medaily individuální, což je neskutečný. Mm -hmm. A oproti tomu porovnání toho světa, tak my nejsme tolik vychytaný. My vždycky musíme přijít na nějakou, jakoby bych řeknu, trošku kulišárnu, musíme něco vymyslet navíc a to nám pomáhá ta spolupráce, to, co jsme prostě dokázali teďka skloubit v té reprezentaci v společně s tím Petrem, vybereme mladý kluky, dřív vždycky za reprezentaci kdysi dávno jezdili, jak to říká Láďa Brácha, jezdili chlapi za zásluhy z nějakých bodů, z žebříčku, kde si, co si, mm -hmm. ale bylo to takový, že jsme atakovali ty poslední příčky. A můžu říct, že tím, že jsme zapojili ty mladší kluky, sice nejsou tolik vyzávodění jak ten svět, ale dokazujeme, že se dá přijít medaile s tím, co máme. No to je, to dokazujete, k tomu se všemu určitě dostaneme. Ale kdybychom se ještě přece jenom podrželi u té otázky, ty říkáš, že to vidíš hodně černě. Opravdu pojďme daleko. 15-20 let, ono no, to není zase tak strašně Proto jsem se navázal na toho Petra. Je... Jako vůbec si nedovedu představit, až, až my to tady teďka ukončíme, tak na té vrcholové úrovni ta plavaná si myslím, že klesá dlouhodobě, teď hmm. to tady držíme fakt by ve dvou a tím, že se zapojou ty ostatní kluci, ty hráči, ale ten okruh je strašně malý. Jo, v té plavané opravdu, to je 6-7 lidí, který může, dá se říct, reprezentovat na té super úrovni ano. a jinak to máme strašně malý prostě těch lidí, jako když to srovnám oproti Maďarsku, Polsku, hmm. to je prostě hmm. neskutečný, těch Maďarsku, kolik závodí, kolik chytá, baví je to, hmm řeknu, i co se týká rybářského vybavení, stačí jít jenom na Slovensko. Prostě ty kluci, co závodí v plavání na Slovensku, řeknu, průměrný ligový závodníci jsou úplně jinak vybavení než v Čechách. Jo. Takže Fakt? Je to strašný rozdíl. Já furt jako nechápu, čím to je, protože ty výsledky vozíme, prostě ta plavaná je vidět, ale samozřejmě i ta ekonomická stránka tomu moc nenahrává. Ten sport je relativně drahý, hlavně mm. pro ty mladý. Víš, jak to je, když chce někdo rodinu prostě založit, být, barák. Jasně. Je to prostě finančně opravdu náročný a a ty kluci se zase třeba postupně k tomu vrátí, ale v tom aktivním věku, kdy jsou vlastně nejproduktivnější, tak nám hodně odpadají. Jako pár těch hmm. talentů bylo, ale ale ubyly. Mám ti pozdravit odpala... od Šona, mimochodem. od, Volšona, Šona mimochodem, byl jsem s ním, on taky dokonce jsem jo, chytal, jo, chytal plavačku. Chytal, chytal kdysi dávno, už to taky je pár let. No, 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 no. no, Ale to je přesně ono, jako Šon patřil určitě mezi šikovný rybáře, ale vidíš přesně na něm, že jako ta jeho cesta byla jiná. V juniorech prostě chytal, byl dobrý, plavaný, ale samozřejmě pak byla velká pauza, teďka se k té rybařině bych, že se vrátil, ale pro něj bylo taky samozřejmě důležitější dostudovat zařídit si kariéru, začít podnikat, a prostě tady baří na depak stranu. Mm, mm, mm. Mám to tady na kous už vlastně Franta Hanáček za prvý. Vlastně říkal to samý, co ty, že vlastně v té první lize jste jako dva týmy, které se furt prostě přetahují a nikdo jiný moc nepřechází. A taky říkal, že právě, že plavaná je extrémně finančně náročná. Že prostě... Tak samozřejmě je to je to nejdražší disciplína, jako on těžko kdo jiný to srovnává, jo. oni všichni mužkaři chytají disciplínu, řeknu rybolovná technika, v Čechách kluci dosahují super výsledku, ano. ale řekl bych, že to… Holky za... taky. O, samozřejmě holky <laughs> taky, samozřejmě to jsem řekl špatně, takže jsem myslel všechny. Dokonce hlavní to... holky. Já zdravím Kačku Marko. <laughs> tak, známe tak, se moc tak. dobře, myslím, že tolik medailí, co má ona z mistrovství ta nemá nikdo na světě, ne. aspoň nikoho takového neznám. Ale myslím si, že zase je takový uší okruh. V plavaný přece jenom ve, stá ve světě to chytá strašně moc lidí. Jo? Mm -hmm. Teďka poslední mistrovství světa chytalo 34 států, což prostě je prostě jako neuvěřitelné číslo, si myslím. A netuším teda, kolik přesně jezdí na rybolovnou techniku, ale myslím si, že to tolik nebude. A, a jak jsem říkal o tom finančním, tak na tu plavanou musíš toho mít moc. A ještě je finanční otázka, to, že potřebuješ i dostý živý okolo, což znamená patentky, červy, žížaly krmení prostě, takže jsou tam věci ještě navíc, jo. když to teďka srovnám i s těma jakoby novýma disciplínama, jako byl feeder, tam ti stačily řeknu 4 pruty, 6 prutů a relativně už byl připravený skoro na všecko mm -hmm. a co se týká metod feederu, tak si myslím, že to je úplně nová disciplína a zase ještě ekonomičtější v tom, že toho nepotřebuješ opravdu tolik i řeknu, nemusíš být až tak vychytaný a prostě jsi schopný zachytat, což pro ty lidi je taky samozřejmě jednodušší, ale nevím, jestli to je ta správná cesta. Uhum, uhum. Já si spíš tak jako říkám, ono u té plavaný to máš určitě pravdu a já si jako všeobecně říkám, že mě hrozně zajímá, kam ta sportovní rybařina, a nemyslím ani to závodní, ale všeobecně, prostě fakt jako 20 let, jako se zdá strašně daleko, kde to bude, co se týče technologií, jestli budou elektrický navijáky, jestli budou nějaký, jestli přijdeš k vlade, řekneš, tam je pr, tam plavec, a řekneš, tamhle plavek a pro tamhle vidíš to na nějakých bravdích, chodíš, víš, jako kam se to posune i v těchto věcích a tak, versus ty mladé generace, to jsem fakt hrozně zvědavý. Jako kdyby to někdo věděl, samozřejmě, tak by byl hlavně v úplně jinde. <laughs> <laughs> ale já si myslím, že v té plavaní, jako sice se jakoby postupuje, změnilo se to neskutečně ten vývoj za 20 let, ale jsou věci, které budou pořád stejné. jako i co se týká chytání, hmm. jako tam se toho moc nezměnilo. Jako Čím dáš menší háček, čím dáš slabší vlasec, tím ti víc berou a hmm. musíš být schopný hmm. tu větší rybu vytáhnout hmm. na to. Takže to jsou věci, které vlastně zůstaly stejné. Jako Změnily hmm. se samozřejmě lehkost a tvrdost prutu, ale tam třeba u těch závodních děliček, co se týká 13 metrů, už bych řekl, že to taky se to tolik nevyvíjí. Že tam jo, za posledních jo, jo. 10 let už se to tak plus-minus zastavilo. Takže tam už ani nemá, si myslím, kam to už jít. To nikam. Jo. A co se týče toho feedru, a takový, tak prostě tam taky jako ty pruty i před deseti rokama už některý byly pěkný, takže co se týká toho vybavení, já si myslím, že tam ten posun nebude. Mm -hmm, jo? A co mm -hmm. se týká samotného chytání, tak tam taky ne, jako prostě samozřejmě říkám, nevím, už slabší vlasce se nedají moc, myslím, <laughs> jako tak, by, no. a aby byly pevnější, nevím, kde Nebo by to vzali. to už, taky to už prostě jsou věci, které tě neovlivňují, ten závod, mm -hmm. takže jako co se týká vybavení, já si nemyslím, že za nějakých 20 let to bude tak výrazně jiný. Mm -hmm možná, jak říkám, možná elektrický naviják, víš, možná na máš k Tak je to možný, jako, samozřejmě, jako myslím, že kde, kde se udělal největší posun a hlavně tam, kde to jde, tak to jsou prostě ne ty lidský, jakoby styly chytání, ale samozřejmě přívlači, vidíš to sám, jo, jo, jo. Jako, co se teďka děje o chytání z lodě, echoloty, hmm, prostě, hmm, jak hmm. nemáš echolot za 100 tisíc, tak prostě vůbec jo. nejseš ve hře, ale myslím si, že už to za trošku, jako jestli teď jde o to, jestli tohle je ta cesta za sporty samotné rybáře, jako samozřejmě. mně se to úplně absolutně, ne, jako, ne, že absolutně nelíbí, samozřejmě to je hezký se podívat, ale asi, asi, to není cesta. Jako já, když jdu na ryby, tak nepoužívám echolot, prostě moc jasně, jasně. nepoužívám to. Spíš tu rybu chci prostě si vyhledat sám, chápu, ale to já... přesně o tom, co kdo chce. Přesně tak, já to úplně chápu. A zrovna si mi nahrál, Uh, dával jsem dokonce na Instagram takový video uh, a tam opravdu ukazovali nějaký, pravděpodobně už možná jeden z nejnovějších echolotů, Já echolot ani nevlastním, jo. A tam opravdu už to vypadá jako videohra. Tam už prostě vidíš tu nástrahu rybu krásně vykreslenou. A... Říkal... Jako jsou situace samozřejmě, kde, kde to bez toho nejde. Samozřejmě, když do Norska na moře, prostě samozřejmě, co se týká hloubek a to, jako když to neznáš, tak bez toho prostě tu rybu nechytíš. Jasně. Samozřejmě tam, tam to tomu nahrává. A jako když někdo hledá hrany ještě prostě s klasickými echolotem na to, tak tu už je zase taková taky, ale pokud tam vidíš všecko, tak to už nevím, no. <laughs> je to takový jiný. Jako zažil jsem jako super věc echolotem, když jsem byl v Kanadě, prostě chytali jsme tam na děrkách s kamarádem Červíkem, dá se říct, takže úplně neskutečný, že ty Kanaděni si postaví ten malý byváček. Jo? Oni ti řeknou, že jedou na malý jezero, to jezero má 10 km, hloubka je 30 a 60 metrů a řeknou, jdeme chytat na malý jezero. A říkám, Ježíš a co to je? Jako... A takže když přeš na takovou vodu a teď nevidíš nic, všude zasněží no 30 sněhu a oni si postaví ty byváčky malinký, teď si tam zapnou ty kamínka, a teď si rozbalí ten echolot. Ale to byla sranda, jako to si rozbalí echolot a teď vidí i tu svoji nástrahu na tom echolotu. A teď vidí ten stínek, přejde ta ryba, teď začne úplně se po té půl hodině, hodině, co tam s tím šmrdla, že přijde ta ryba. Teď tam to kouká, najednou se otočí jede pryč. A on jenom smutně prostě sklopí oči a zase tam hodinu jako bimbá s tou marmiškou dá se říct v té 30-40 metrové hloubce a jako, tak tam se mi to líbilo třeba. Tak možná, kdyby to nevěděl, vy, tak by neměl, neměl důvod být smutný. Ne? Jasný, tak... Ale z to kámo přijela, přijela a nic. A jako byla teda sranda, že zase, Říkám, tak když už jsme v Kanadě na děrkách, tak si musíme rozdat závod s Kanaděnama, že jo, tak kde jinde. No tak za dva dny rybaření jsme porazili 11 dva na ryby, tak Ty to, bylo, vole, to, bylo, super. takže... Okay, to nejde, tak 11 dva rybaří. Jo, jako to byla pecka, jako, jako, jako bylo oni speciály prostě na dírkování různý prostě veliký marmišky, všechno, já jsem navázal české kačenky a jako nechápali super super uh, Pepo, bylo bylo kr... bylo podle tebe, když jsi byl mladší víc ryb než dneska. To je taky, oh, taky takový tak, téma, tak, tak, jo, jo, já jsem slyšel, že jste se tady o tom i párkrát bavili jako určitě některých druhů stoprocentně, samozřejmě všichni věděli, že mizeli dravci. Možná je víc sumců, než bývalo, asi kdysi dávno, jako to labe jednu dobu bylo úplně sežraný od sumců. Mm -hmm. Jako, myslím si, že nebyli kormoráni tolik, takže nemyslím si, že to je o tom lidském faktoru, ale o těch vnějších spíš. Jo? Jako samozřejmě ty dravci chybějí úplně rapidně. Třeba kapru si myslím, že je neskutečně. Teď jsem, zrovna jsem se o tom bavili s daným Němcem, který Chytá pro Sportcar, loni vyhrál Starz 2L, takže prostě kluk kapra se říká, ty na těch písákách u Pardubizí, to je neskutečný, kolik tam je kapru. A já jsem to říkal: těch kapru je hromada a on říká, oni víc vysazují. A říkám, oni asi víc nevysazují, ale prostě už ta generace se strašně změnila těch lidí. A z těch mladých kluků toho kapra opravdu nikdo nebere. jako To jsou úplně minimálně lidí, kteří si toho kapra odnesou z těch mladších a ty starší generace opravdu časem odcházejí. Takže si myslím, že těch kapříků, ty běžný i větší velikosti je v těch vodách neskutečný množství. Uh -huh, uh -huh, takže uh -huh. jako chytit kapra, proto jsem říkal na začátku, že už těch tě je 30 kg, to je 20 kg malý. No, dneska už je všichni 50 kg. No, <laughs> tak to je prostě úplně jako šílený, ale jako samozřejmě strašně ubyly okouní. Jako okounu, to okouní prostě ty zmizely úplně jednoznačně, je. sandátu je taky mín. Na úhoře skoro nikdo nech, nechodí, strašně málo lidí se věnuje úhořům to si nedovedu jakoby přesně, jakoby, nebo nemám tu zkušenost teďka s tím, kolik těch úhořů je, taky sám na ně nechodím, nemám na to vůbec čas. Mm. Takže myslím si, že kapur je hromada, ale samozřejmě u byly ty jiná ryba, ale nemyslím si, že za to můžou jenom rybáři. Samozřejmě i, si myslím, že pouštějí ty dravce víc než kdy jindy, ale myslím si, že ty kormoráni a sumci tomu taky hodně přispěli, že ten okoun sandál z těch je. taky možná nějaká vydra, že jo? Těch Samozřejmě, taky, těch je, čakám, taky, že, taky je mrak. Ty, Hmm. Ale zase, co se týká třeba potočáku, tak si myslím, že na tom nejsme ještě tak špatně, že prostě po, si myslím, že to období taky bylo úplně hrozně, a že si myslím, že ty potočáci se trošku zvedají. Že jo? Je, Přijde mm -hmm. mi to, že, že prostě se docela jako mm -hmm. Myslím mm -hmm. si, že i kolem nás prostě, když si jdu zachytat, s tou muchou, nemám problém prostě si opravdu ty potočáky chytí. Jo, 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 já když taky na vláčku, prostě na pstruhovku, tak, tak si, si zachytím. Myslím si, že i ty lidi se tomu vy... zase, jak jsem to říkal, s tou generací i na těch. V studovkách se to změnilo, hodně lidí ty potočáky pouští, takže musí ty hospodáři bojovat hlavně s těma dravcema okolo, no, než s těma samotnýma rybářama. Mm -hmm, mm -hmm. To je jako hrozně zajímavý, já jsem tady um, ukazoval nějakou statistiku na začátku, kde to bylo, to bylo asi v loňského roku, uh, za rok 21, kolik se uh, lo, uh, slovilo ryb. Uh, jakoby sumář, co, co vlastně vydával ČRS a bylo tam asi průřez až do roku 70 a tenkrát uh, to vypadalo, že vlastně těch ryb bylo mnohem víc, protože prostě se mnohem víc odnášelo. No. Ale právě pak mi tam někdo argumentoval k tím, což mě vůbec nenapadlo, že tenkrát se ty ryby mnohem víc braly. Že ono to může působit, že těch dravců je o strašně moc míň, ale taky se určitě dneska v mladých, uh, u mladých lidí dost uh, jako preferuje to chyť a půsk. Určitě. Jo, takže takže to určitě hraje svoji roli. No nic, hele, Pepo, posuneme se konečně k tomu, co je u tebe prostě to, řekněme, hlavní nebo nejzajímavější, to je to tvoje závodění, ten tvůj závodní život. A já jsem zjistil, že jenom, a teď mě oprav, jestli to říkám blbě, ty jsi za loňský rok 22 byl na třech mistrovstvích světa, ano. plavaná, feeder, metod feeder. Ano. Ve všem závodíš na, na té reprezentační úrovni. Jak to pro boha všechno to zvládáš? No, to je taková jako otázka docela na tělo, no je to náročný, jako fakt jsem byl unavený, ale uh, je, je to spojený s tím, že já na ty české závody hodně jako jezdím i pracovat, jo? že vybavu ty závodníky, krmím prostě aha. vozím takže vlastně ty české závody jsou součástí mý práce mhm. a to nahrává tomu, že já sice v pátek netrénu jako všichni, že spíš se tam starám o ty lidi, ale jakoby vlastně zaštituje mě to i, i finančně, to, proč na ty závody jezdím. Ano, ano, ano. Takže to taková, jakoby našel jsem v tom nějaký systém, že na ty závody nejedu opravdu si jen tak zachytat a odpočnout, tak některý lidi, že chtějí vypadnout zase na jedné práce. Takže já na ty závody jedu pracovat, s tím vlastně mám spojený i to, že se to tam odchytám, takže proto to i můžu dělat že to není to, že já jsem jenom na závodech a nic vlastně nedělám, takže tak to vůbec není, takže opravdu celý týden připravu pro ty lidi, tím, že v pondělí mě volají objednávky, připrav mě konzultu, to s nima, co, co si mají vzít, nemají vzít na ty závody, takže a tím, že některé závody jsou i třeba feeder plavaná zároveň a jedu ještě na obě jakoby akce, rozvíjí to tam a tam, takže opravdu ten pátek mi mám úplně nehektičtější den, a Nedokážu se tak připravit, ale proto jsem ti říkal, že už to není ani pro mě ta jako nej, nejvíc top v stránkách z, z té rybářského hlediska závodního. Takže prostě tímhle to zvládám, no a tím, že jsme jeli vlastně lodní na ten Method feeder, tak to byla taková strašná souhra náhod, jako, protože je to disciplína, kterou já opravdu už nemám čas kdy chytat. Jo, tady právě děl se takový boom, že já jsem si vymyslel, že pojedeme na mistrovství světa, ale nebylo to vůbec tak jako uh, myšlený. Bylo to na základě toho, že samozřejmě o tu disciplínu mám zájem, Zalíbilo se mi to, chytám to poslední dva tři roky, když můžu mm -hmm. a vlastně jsem se dozvěděl, že České republiky nikdo nechce reprezentovat, protože ty finanční podmínky na to mistrovství seta jsou docela drahý. Mm -hmm. Jo, já i když jsem požádal prostě České rybářské po podporu, tak nebyla mi přislíbena i na základě toho, že už někdy předtím podporu na ten Method Feeder nedali. Já jsem nechtěl zaplatit celou akci, chtěl jsem aspoň malý příspěvek. Nakonec to prostě padlo, ale i tak jsme jeli, jeli jsme za svý. Nakonec kamarádi mě vyhecovali, ať že chtějí přispět. Takže založil jsem transparentní účet na základě toho, že kamarádi řekli: Hele, já ti na to přidám aspoň něco. Mm -hmm. Založ účet a přidám. Takže založili jsme účet, přidali nám lidi, což bylo úplně neskutečné. jim mm -hmm. ještě jednou moc děkuju, aspoň nějaká čas na to přišla. No a jeli jsme reprezentovat Method Feeder. Já jsem hlavně tam jel z toho důvodu, že kdyby tam jeli kluci, kteří samozřejmě byli nominovaní, tak jsem vůbec o tom nepřemýšlel. Ale dozvěděl jsem se, že tam nikdo jet nechce. A tím, že jsem vlastně nějaký aktivní závody chytal, tak jsem se oslovil jsem partu lidí, kterou mám kolem sebe, klukům, kterým prostě věřím. A řeknu to tak, že tohle je cesta, která se mi líbí, i když někdo jede na mistrovství světa, měl by za to někdo zodpovídat i tímhle systémem, vem si jako, zase dám příklad, jako to je hokej, je tady státní trenér a ten si vybere ty svoje lidi. Ano. Takže já jako závodník, jakoby řeknu organizátor téhle akce, tak jsem si vybral Petra Kláska, který do té doby metod feeder vůbec nechytal, ale vím, co to je za člověka a prostě je to kapras, který tady 20 let od malinka chytal kapry a přešel na tu plavano. Přešel si vlastně všema těma disciplínama od kaprařiny přes plavano, přes feeder klasický a říkám to už prostě je jenom ten zlomek si to upravit. A věřím tomu, že to je kluk, který prostě za ten jeden tréninku, který my tam máme, tak on se s tou vodou srovná a přesně to se stalo. Peťa v neděli udělal jedničku, vyhrál v svůj sektor, tak to byla úplně největší odpověď to, co jsem si myslel. A navíc jsem se vzal dva kapraře, jo? že to je akce metod Feedru mm -hmm. a vzal jsem se dva kapraře, ale to nejsou taky obyčejný kapraři, jsou to kluci, který, který prostě objíždějí tady ty závody aktivně, těch závodů mají odjetýho od jakoby těch menších závodů, kde si chytají kapři na váhu od těch menších ryb, že to nejsou klasický kapraři, který taky se honí jenom za tou velkou rybou, ale jsou kluci, kteří jsou nažavený na to a do toho feedru se obuli neskutečně. a Byl to Pavel Hanuš s Mírou Ešpandrem, mm -hmm. jako v tom kaprařském slangu Míra Ešpandr, prostě neskutečně uznávaný člověk. Zdám. a těm klukům jsem strašně věřil, protože každý je jiný z těch kluků. A nemá cenu z nich říkat jim, ale ty to budeš a takhle, takhle. Nechali jsme si prostě každou svoji cestu. Strašně jsme si radili, pomáhali. Petr Klásek navíc nás nasměroval skrz Maďary, což jsou nejlepší rybáři momentálně na světě na metod Feeder. Mm -hmm. Petr Bakoc je aktuální mistr světa, na Mladý kluk. Neskutečné, jako v životě jsem neviděl jako takhle proměňovat to, co on si myslí a prostě funguje mu to a pomáhal nám. A jako pro mě největší za užení ne že jsme přivezli ani možná tu medaili ale že ty Maďaři přišli v neděli po závodě a řekli, hoši, tyjo, takhle ne, vy jste pro nás od příštího roku jako by byli největší soupeři. A já jsem mu říkal, že už může být klidný, že mi už nepojedeme. <laughs> <laughs> Jak to? No to je právě navazují na to, že my prostě nemáme čas chytat ty nominační závody v té metodlize a od příštího roku už tam budou kluci, kteří zastupují metodligu Česko aha, a aha. proto jsem říkal, že to byl takový jakoby navíc bonus, že jsme na ten metod odjeli aha. a já klukům klidně pomůžu a ať se jim daří, jako já určitě nejsem člověk, který by někomu nepomohl, takže takže hmm. tak hmm. dál. A vy jste byli v Africe, že jo? Bylo to vlastně někdy loní na konci roku v prosinci, jestli to říkám správně. To je přesně i proč jsem vlastně důvod, proč jsme jeli, protože to bylo mimo úplně mojí sezónu a navíc tím, že už jsem v Africe dvakrát byl na klasickém feedru, tak už jsem trošičku věděl, co to obnáší a když jsem právě se loučil naposledy s feedrem s Afrikou, tak jsem říkal, ty až bude šance do Afriky, tak bych strašně rád ještě jel, protože to je za mě úplně neskutečná země. A ty ryby, to je prostě úžasný a přesně tohle to byl ještě navíc bonus, že to bylo uzavřený jezero, plný kaprů, strašně moc ryb, teplo, prostě v prosinci si užiješ teplo, míra pan Brečel a říká zapomeňte mě tady kluci, já nechci do Čech, <laughs> takže prostě to byl takový prostě neskutečný zážitek, prostě super parta. Měli jsme tam Michala, protože ten se letos stal mistrem republiky ve feedru. Strašně dlouho jsem ho ukecával, aby s náma jel, protože ten kluk je jako nezaplacení. Prostě on tam vlastně zvládnul práci břehařů, jakoby několika lidí, tak on to musel zvládnout sám. Byl s náma Luka Pergrefi, jak už jsem se o něm bavil, to je člověk, který mě jede podporovat po celém světě. A ten byl 14 dní v Kenii a z Kenii přiletěl do jeho Africké republiky. To, točil o tom neskutečný videa, je to všude na Facebooku, živí reporty. Porty, mimo to, že nám radil, šmíroval kde koho, tak do toho stíhal ještě taky točit videa. Teďka v únoru vlastně vznikne o tom celý video a myslím si, že to jsou opravdu takový řeknu kokosy na sněhu a, a dokázali jsme přivést tu medaili, což prostě bylo neskutečný zážitek pro nás plný emocí. A jako víš co, když to přivezl v plavaný, už, už, prostě v plavaný to bylo tak, že jsem si nikdy nedoved představit, když jsme začínali, že budeme vozit medaile. Mm -hmm. To byla katastrofa. My ty prvních, já nevím, 15 reprezentačních ér prostě i v dospělákách byl fakt problém. Teď tady byly hrozný porady, řešilo se všechno, pamatuju si to do teďka, neskutečný, řeknu fakt, zbytečné věci se řešily. Mm -hmm. jo, jak to budeme chytat, koho budeme kopírovat, všechno. A jednou od té doby za posledních těch deset let se to strašně změnilo. My víme prostě, co umíme, jsme neskutečně silní v disciplíně s anglickým splávkem, chytání na klouzák, řeknu, jaký už o tom někdo ví. A v tom jsme my silní. A hlavně jsme silní v tom, že jsme zvyklí chytat ryby. Jo, že ten svět je zase takový, že prostě oni těch ryb tolik nemá, takže víc krmíme. A ono na těch mistrovských světa je potřeba se trošku rozlišit. A v tomhle nám to pomáhá, že i když nejsme tak vyzávodění, možná jako celkově beru poměr těch plavačkářů oproti tomu světu, tak prostě dokážeme některé věci dělat jinak a líp a děláme to po svým. Samozřejmě, když se podívá na jiný, jak to chytá, co chytá, ale vždycky jsme si k tomu našli tu cestu svoji. A navíc i každý, jo, Jeden z nás. my chytáme jeden tým, nechytá stejně. Jeden je šikovnější tak, ta chytá tak, já chytám úplně jinak. Jo, a každý prostě se snažíme si to chytat po svým a je to úplně protiklad tomu, co se tady dělalo dřív. Mm -hmm. A my teďka za posledních 8 let jsme vplavaní, řeknu, výsledkově nejlepší na světě což je úplně neskutečný. Jako dřív opravdu, já jsem vždycky říkal, je, kdybychom jednou přivezli tu medaili. a my za posledních 8 let jsme jich přivezli, myslím, pět. Jsme byli čtyřikrát stříbrný, jednou bronzový. A jako jsme vždycky byli na těch ostatních šampionátech do desátého místa, což v tom součtu těch výsledků opravdu nás řadí mezi úplně fakt nejvyšší vrchol. Myslím, že Francouzi jsou na tom podobně. Přeskočili jsme Italy, přeskočili jsme Maďary, přeskočili jsme Angličany. Prostě úplně neskutečný, hmm. jako neskutečný, co jsme v té plavání jako dokázali, sice o tom tady nikdo neví, protože jsme český stát, jako který tu plavanou zas tak netačí, net, net ale já přijedu do Itálie a díky té komunikaci s Lukou, který Itál dokázal to tam prosadit na match fishing velký stránky, tak prostě já přijedu do Itálie, kluci se tam se mnou fotí, a já na ně koukám jak to a, a tady v Čechách se neděje nic. <laughs> jo, je to, je, to, je to takhle? Je to takhle, no. Jo. Jak dlouho, uh, jak dlouho jste byli uh, v té Africe? V té Africe jsme byli nějakých, řeknu, 12 dní s tou cestou, 12 dní. protože opravdu dva dny jedeš skoro tam, jakoby. A taková tak... trošku dovolená teda, jste si to jako tak pojeli, jako v jako prosinci se ukřátil. Bylo opředit. to super, prostě, jako je to samozřejmě, to je přesně ono, někdo si řekne, jo, jde už se flákat do Afriky, A ono to tak taky není, jo. Ona prostě opravdu ty tréninky, to je strašná dřina jako ráno opravdu staneš, dáš si snídaní a jdeš k a ty jsi celý den. A víc tam bylo ještě to teplo takový, že to opravdu pálilo, takže musel být schovaný, prostě úplně tam je nějaký asi to UV záření, já mm -hmm. se k nevyznám, mm -hmm. ale nějak se to odráží od té vody a prostě musíš být fakt schovaný. Mm -hmm. Jako některý ty rybáři vypadali, jak mumie, tam hlavně maďaři, ty měli rukavice na, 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 natažený na rukách, všechno. Jako my jsme se zas tak nechránili, nebyl jsem nějak spálený, maximálně rty jsme měli popraskaný všichni. Yes, ale je to opravdu dřina, ráno si sedneš a opravdu celý den tam trénuješ, <coughs> chytáš, zkoušíš a přijdeš, jako něco si dáš třeba během dne, ti donese někdo nějakou malou svačinku a jdeš pak až na večeři a celý den opravdu tam strávíš, snažíš se, vymýšlíš, když se podívat, maxi, já, já hodně dělám to, že se zvednu, jdu se podívat na ten jiný, jiný tým, protože když tam jdu podívat já a vidím to svýma očima, zase to si to úplně něco jiného, než když tam jde někdo a pak ti to řekne, jak to vlastně je. Mm -hmm. A tohle si myslím, že jsem se taky naučil za ty roky z těch mistrovství seta, že když se někde něco děje, samozřejmě ty břáři naši tam jsou, tak nejradši se zvednu a jdu se tam podívat sám, jak to vlastně chytají. Protože když už ti tu informaci neřeknu, že ty kluci by to dělali nějak, oni to dělají, jak, jak umějí, ale i ten břeh by musel být na tak top úrovni, jako ten samotný rybář, což mm -hmm. prostě je problém, aby ti řekl tu informaci přesně. To já mm -hmm. strašně ocenuju, když teďka ten láďas s náma jezdí na břeh a, a když tam jde on, tak vím hodně, že mi to řekne úplně jinak. Mm -hmm. to, je, to je všechno strašně zajímavé. <laughs> <laughs> Kde vlastně přesně to bylo v Africe? My říkáme furt v Africe. Jo, to tak letěli jsme do Johannesburgu, do Jižní Afriky, jesně, jesně, a tam odsaď jde. asi dvě a půl hodinky. A u té Mokupane se jmenovalo to městečko, hmm, hmm. Neskutečný jo, areál, prostě zaplocený, celý oplocený jako tím, že Porty je trošku blázen do zvířat, on, on, má s tom spojenou práci, učí na univerzitě, tak ten honil každý zvíře, který prostě kde se mu <laughs> šiklo. A jako, to se jako říct, jako první večer, jako tam se děly neskutečné věci, on najednou tam začal běhat, tam už bylo šero a teď ten místní tam, co tam stává, takový prostě za plotem a říká, už tam kluci, nechoďte prostě. A on teď tam začal běhat všude a najednou já tak, tak jako stojíme s klukami, tak jako nevěří, co jsme koukali a, a jako najednou vidím, tak vycházel z takový ty buše, nebo co to tam je místní, takový černý stín. A já říkám, no tak teď už nás něco sežere, A jako ježiš, to je, to je černá puma, jo. A teď najednou všichni, a začali skákat. A ona to byla černá malá kočka. <laughs> <laughs> jako neskutečných zážitků, jako neskutečných, neskutečný. No, no věřím Jako Ešpi teď... mu při závodě říkal, že tam plaval varan, jo, před ním, takže. Tam, tam prostě porty se šel první den projít a potkal krajtu. Jo. A já říkám, neříkej mi to, vůbec nic neříkej. Jo. Samozřejmě, zákaz koupání, všude napsáno, všechno neděli po závodě, naskákali jsme samozřejmě do vody, takže. A proč zákaz koupání? tam bylo No, něco... je to prostě nebezpečný. – jo. Jako, tam bylo nejvyšší. Jako, jo, jako. nějaký krokodýl nebo něco co... jo, jako bezpečnost tam byla na strašně prvním místě. Oni sami říkali, ty organizátoři, že strašně bych chtěl, aby se samozřejmě nestalo. jako ta jeho Africká republika, mě teda přijde absolutně bez problémů, mi přišla teď. Ano. Jo, že když i večí, prostě jsme šli na večeři do města, strašně super lidi okolo, mm -hmm. i ty místní, i řeknu, i, i ta původní prostě co tam žijou ty lidi, všechno obyvatelé super. Kamarádský, mm -hmm. prostě zamáváš, všichni tě pozdraví, že jo? nadšený, jo. A tohle mi říkají skoro všichni, jak jdou kamkoliv. Jako že to ta jeho Africká pecka. akorát jsme potkali teda první večer, jsme se tam chvilku zdrželi, tak samozřejmě jsme tam šli do jednoho baru a tam byl místní takový velký chlap. Ajde. Oni mě přijdou, že ty místní chlapy jsou strašně velký, všichni. Tam mají všichni na 150 kg, ale oni nejsou tlustí, oni jsou obrovský. Mm -hmm. A on nám říká, že to je rybář, no, tak říkám, tak super. No a, my, a co tady děláte, jako že češi? Říkám, my jsme na mistrovství světa, on bydlel v té vesnici. No, v takým malém městečku. Vůbec nevěděl, že se to tam koná. A říká, vy jste úplně blbci, proč tady chytáte kapry, proč jdeme spolu na moře, jako, proč jdeme chytat něco zajímavého. <laughs> proč vyletíte 15 000 km chytat kapry. <laughs> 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 takže to jsou takové jako věci, co tě úplně dostanou. takže. Jako, ne, tak samozřejmě, ale jako super parta, fakt, říkám, paráda. Aha, aha. Na to jsem se chtěl právě zeptat, jak moc je těžký pro lidi z České republiky, kteří jsou zvyklí tady na ty podmínky, ty říkáš, tam jsou varaní krajty, nesmí do vody, a přesto jsou tam kapři. Jak těžký pro vás bylo se adaptovat na ty místní podmínky, když jste, přes... Vy jste byli třetí, je to tak? Byli jsme třetí, no. Skutečně. Jako, Já si myslím, že tam byly spíš adaptace taková, že my jsme se seznamovali s tím metod feedrem, co se týká pravidel a dodržování toho. sice se to jmenuje freestyle metod, ale jsou tam některé věci, které musíš dodržovat. Třeba v Čechách na je tam běžně hodně pletený šňůry, aby ty záběry byly pěkně vidět, všechno tam bylo zakázané. Musel jsem mít 25 vlasec minimálně. Nesměl jsem mít slabší i na návaze, mm -hmm. všechno. Takže to bylo takový prostě štelování spíš těma pravidlama, mm -hmm. ale jako co se týká těch kaprů, tak to byly klasický ryby, na které jsme zvyklí tady Fala. u nás, normální krásný kapři, tím, že to bylo jako soukromý jezero tak oproti tomu přírodnímu, než jsem byl předtím, tak byly ty kapři fakt i tlustý, vypapaný. Závody se tam chytají často, takže neskutečná voda. Chytalo se strašné množství těch kaprů, strašný množství. Během těch tréninků, ty první dny, to ta, prostě ta váha toho dne byla i 60-100 kg, nebyl problém. Mhm. Samozřejmě pak na ten závod už to bylo trošičku jiný, ty kapři velký, hlavně ty velký, Začaly být popíchaný, už tolik nebrali, uh -huh. a chytalo se větší množství těch menších ryb. Uh -huh. A chytali jste je teda úplně stejným způsobem třeba na stejné krmení stejný. nástrahy, jako by to dělal. Dá se říct, že na 90% stejný. Fem. Akorát to krmení jsme měli místní, bylo tam místní takové peletky, Aha. ale myslím si, že v tom bych neviděl nějaký velký Nebyl. rozdíl. Prostě nástroje jsme měli český většinou, prostě kluci, co vyrábějí tady v Čechách, takže zase tím, že tam ty kaparazy byly z těch Čech ten Míra prostě s tím Pavlem, oni měli spoustu s sebou ingrediencí těch míst, jakoby české, čemu rozumějí, proč to je sladší, proč to je to, různě jsme to zkoušeli, ale stejně si myslím, že to bylo nejvíc té jednoduchosti, přesnosti mm -hmm. a, a prostě mm -hmm. vydřít z toho maximum. Jako. Bylo, to, bylo to dramatický ty závody do posledních chvíle? Bylo to bylo... strašný. Jako já prostě jako zapory, jak, jak se stal teď před natáčením, si budu nervózní, já jsem říkal asi ne, že už jsem na to starý, ale prostě když chytám ty závody v plavaný, letos, a letos jsem chytali ve feedru, tak to mistrovství seta, tak ten let, letošní jakoby plavačku, třeba první den se mi strašně nedařil v začátku. Měl jsem tam nějaký špatný prostě i krmení, nefungovalo to a prostě dvě a půl hodiny úplně špatně. Ale prostě jsem furt věřil, že, že prostě to někam vytáhnu. A musel jsem. Celý, to je prostě to, že, že slyšíš ve vysílačce od kluků ostatních, ale kluci ostatní chytají výborně, prostě teď už to je jenom na tobě a ty potřebuješ každý bod nahna. Jo, a tohle se se mnou takové jako provázalo letos, dá se říct, kaž, každý to mistrovství světa. Mm -hmm. ty začátky byly takový jako špatnější a furt jsem to musel dohánět, to mě přišlo. Ale to je přesně o tom se z toho řeknu, nepodělat a prostě věřit, že prostě to může být a ještě furt prostě se snažit. Takže to mistrovství seta, První den ještě jsem to dotáhl na nějakou pětku v sektoru ze 17. A to fakt po dvou a půl hodinách jsem byl 12 až 15. místo a fakt jsem na tom byl špatně. Ale poslední hodina a půl prostě jsem to vytáhl, začal jsem chytat jinak trošku a najednou za poslední, a ještě kdyby to bylo o hodinku delší, tak jsem ještě byl druhý, třetí skoro. A co se týkalo druhého závodu v plavaní, tak jsem chytal sumečky americký, možná to by se tím mohlo jako zajímavý, protože to bylo na jiný vodě, byly dva sektory na jiný vodě než Teď mluvíš než... o plavačce. O plavačce. Mm -hmm. jo, já vlastně ani nevím, kde to mistrovství bylo. Já bylo to v Chorvatsku. V Chorvatsku mm -hmm. a chytali jsme to na takovém kanálu prostě. A bylo tam strašně množství sumečků amerických. Jo. A musel... chytali jsme vlastně na Boloněsku, což mm -hmm. je prostě těžší spláje kolem 8 gramů, zhruba na 22 metry. Z začátku při těch tréninkách jsme chytali dále, zjistili jsme, že jsou i blíž a blíž. A chytal jsem jich s prutem, s navijákem kolem, měl jsem jich, myslím, první hodinu přes 70. A to je neskutečný číslo, protože někdy ho nesekneš, Někdy ti spadne, ale prostě přes 70 a řeknu těchto píchačů, protože to je hrozná rybka. Čechá, když byl sumeček americký, tak nikdy neměl tak ostrý ty ploutve. Jo, ty prsní. Jak ano. Se a v tom světě, když ho chytneš, tak za první jsou výrazně menší a hrozně píchají. A když tě pichne, tak tě úplně ti úplně nateče celá ruka. prs, všechno. Takže jenom ho vzít do ruky, aby tě prostě nepích, protože to je opravdu jak žiletka. A když ji chytneš přes 70 za hodinu, teď ty rukavice, oh. kdyby jsi nějaký rukavice, jak ti zase zavazej, prostě napíchání no, nás, musíš být fakt rychle. Takže to je mazec. Ale zase jsem cítil, že tu první hodinu sice chytám hodně, ale menší. Mm -hmm. jo, že jsem potřeboval, že jsem nechytal takový ty 100 gramové, co byly bonusy. Tak? Ale jsem přešel ještě na variantu na byč a druhý den jsem tam udělal nějakou dvojku. Takže to bylo super a prostě když ten tým, máš ty informace, že ten tým je strašně pozbůzuje, pozbuzuje, když ten tým chytá dobře. Ty slyšíš, že ty kluci jsou na tom dobře, jak o to více snažíš a ten týmový úspěch je vždycky na mě jakoby ještě prvořadej než, než, než ten jednotlivcích. Mm -hmm, mm -hmm. Takže tam jsme udělali bronz, bylo to super. Jako vždycky tomu, někomu se to povede méně, někomu líp, ale Jestli. prostě je super, když to jde. No, co se týká mistrovství světa ve fíru, to bylo v Belgii, ano. A takovým prostě prazvláštním jezeru, kde se ještě bagrovalo neskutečný rozdíly hloubek, že možná byla tam hloubka i třeba kolem 20 metrů. Bylo to takový i dost nespravedlivý, že ty místa fakt byly různý, a, ale jako super závod a atakovali jsme tam zase tu medaily i v těch týmech. A prostě jenom prostě trošku smůly bych řekl, že která se na nás pověsila druhý den. Protože Kuba Šabata je super rybář ve feedru a dlouhodobě vozí super výsledky při mistrovství světa ve feedru a zrovna tu neděli mu to úplně tak nevyšlo, jak těch několik závodů se dá říct, když jsme to úplně nejvíc potřebovali, tak zrovna mu to úplně nevyšlo. Nemohl se dostat do větší rybky. A Nečka první den udělal jedna, neskutečný závod předvé, a druhý den udělal sedmnáctku z nějakých, řekl bych, 24 států, si myslím, že tam bylo. Mm -hmm. a a byla to škoda, protože kdyby chytil jednoho cejna většího, nějakou prostě jednu náhodnou rybku, tak ne, že jsme atakovali nějaký bronz, ale klidně jsme mohli být zlatý, jo, protože tam na nějaký umístění, součet umístění vlastně deseti závodníků mm -hmm. za ty dva dny, mm -hmm. tak měli 71, a my jsme na nějakých 79 bodů zůstali čtvrtý, což bylo úplně vo, vo nic. Takže jsme z toho byli strašně smutní, protože už to čtvrtý místo v tom feedru jsme atakovali už několikátý rok. Fakt. A, a nedokážem furt to prolomit tu medaili, ale zase tam byl takový bonus, teda aspoň pro mě, že jsem skončil třetí jednotlivci. Vím o tom, vím o tom, tam se dařilo zase tobě. Takže, ale říkám, stokrát bych to radši vyměnil za ten tým. Chápu, chápu. Uh, mimochodem tohleto, tady říkalo už víc lidí, že prostě v těchto závodech kolikrát fakt rozhoduje jedna 20 centimetrová ryba, která ti posune o... jako je tam neskutečný, že mistrovství se tady ve feedru, bych řekl, to je možná úplně nejvíc vyrovnaný závod, co jsem tak jako viděl. Protože Fakt? opravdu ta kvalita těch závodníků, těch světových, šla úplně neskutečně nahoru. Ale ono tady vplavaný. Teda. Jo, že opravdu dřív, před těma 20 rokama, tam byly tři, 4 státy, které si to rozdali o, řeknu, obednu. <tějí> pak tam byly týmy, které skončily pravidelně do desátého místa, ale teďka ta, prostě to je tak rozšířený těch okruh. A viděl jsem to nakonec i v tom metod feedru, kde teda těch týmů bylo 12. A my jako v pátek, jako když jsme říkali s tím jiro a Španterem, jsme tak seděli a říkám, ty oko, porazíme, jako kdy oni všichni chytají, jako tam prostě není slabý článek, prostě všichni u mě, opravdu všichni u mě. A na tom feedru fakt se to tak vyrovnalo ten svět. Ty lidi chodí na závody, chytají a prostě i bylo to vidět na výsledkách já myslím, že se tady o tom taky bavil už někdy, bylo to vidět na mistrovství světa v Kapraření, který loni bylo v Maďarsku ano. a když tam prostě na bedně jsou týmy jako Moldasko, Litva a prostě to jsou týmy, který nikdo by neřekl, že chytají kapry a od nás Čech tam jeli fakt super týmy, byl tam zrovna ten Míra i s tím Pavlem Hanušem, ano. s fíškým, který chytají tady, vyhrávají marky závodu. Prostě na český závody už se skoro nechtějí pouštět, protože vědějí, že ty kluci skončí na bedně a jeli do toho Maďarska, skončili, myslím, 10. 12. a to ještě si myslím, že zachytali relativně dobře. A to, co viděli kolem sebe, jak ty týmy prostě fungovaly v té kaprařině, tak to byl úplně jiný svět. Mm -hmm. No, oni dokonce snad byli jako poprvé na mistrovství České republiky. to je přesně tam narážíme na ten problém proč tam ani nejezdí, protože za prvý co se týká mistrovství světa, tak i když ten závod vyhraješ, tak dostaneš pohár a medaily. A ten pohár ještě dostaneš jeden a většinou dostaneš medaily a, a jdeš a to je všecko. Já si myslím, že ty český kaprazy si vybrali tu cestu za prvý komerčnější a za druhý zase to není podporovaný tady ani jakoby celostátně, jo? aby byli podporovaný třeba i v organizací, aby byli na nějaký nominační závod, aby ten i český zase s vás to podporoval, ten výjezd úplně nějak, aby tam jeli prostě, takže si myslím, že tady je ten problém, samozřejmě stojí to, stojí to startovní stojí to všechno jako všechny závody, ale vyhraješ tu medaili a proto si myslím, že tady v Čechách ta cesta byla, i ty samotní kapraři si to vybrali jinak, že když už teda něco platí, tak už jedou na ty závody, jako je Balaton a kde se dá i něco vyhraje. vyhrát. Vyhrát, vyhrát samozřejmě je to prostě rozdíl. A já ty kluky chápu. Jasně, jasně. No, tak to je dobrý, že mi to říkáš, protože já jsem právě si říkal, my takový národ kaprařů, vlastně ono už se to koná, koná, jak dlouho, jedeme poprvé a právě jsem tam nějak četl, že vlastně jako nebyl zájem nebo něco v tomhle smyslu. No, jako ty dlouhodobě, ty, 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 ty mistrovství se to asi chytají a opravdu z těch Čech nebyl zájem. Ono to je nastavené těma pravidlama. Prostě že si myslím, že prostě ty český kapraři jsou zvyklí trošku chytat jinak, větší ryby. Hlavně je to vidět i na tom balatonu, kde se ta bodovaná ryba si myslím pohybuje od pěti kilo, což prostě musíš to vyselektovat, nechceš chytat ty malý a tady to je právě opak, že chytají se opravdu bodovaný kapry od kila půl. Mhm. ale jako dělali se tam hrozný věci loni, jako, na, jako ty informace mám a, a když jako zrovna míra špandr, který nahozuje prostě nejdál z lidí, co já znám mhm. a řekne ti, že neumí nahodit, tak prostě a, a skoro se tam rozbrečí při závodě, když vidí, co se děje okolo, a. A. jako tam, tam opravdu chytali týmy, že začínali na 170 metrech, což, což... prostě něco neuvěřitelného. No, jako. A dá se říct, že i na to Maďarsko jsme navázali, i, I s tou přípravou na ten method feeder, že jsme se báli, aby nás prostě ten svět neuházel, tak jako naše největší přípravy, řekl bych, doma, do, do té Afriky byly v tom, aby jsme nahodili daleko. Já jsem si na to pořídil jako speciální pruty a jako já fakt s tím method feederem, to nejsem žádný špílmachr na házení do dálky, ale prostě na těch 150, 160 metrů se klidně dostanu. A to jsou prostě hrozný vzdálenosti, hrozný. Jako, někdo ti řekne 100 metrů, to je, to je jak nic, to hodím. A říkám, tak běž a hoď to, jako, když tam ještě dáš nějaký návazec, PVAčko, kde si, co si. Já mám třeba problém hodit s kaprovým prutem, mně přijde, že já hodím víc feederem než s kaprákem, no. mm -hmm. protože asi i to tělo moje je trošku vyházený jinak a a prostě neumím se do toho opřít asi tak jako zádám. všecko to dělám takovým tím švihem mm -hmm. a tím, že ten feeder vystřelí z té špičky, bojí ten mačový prut, tak mě se s tím hází fakt daleko líp. Takže já nemám problém s měkkým prutem hodit relativně dlouho, vzdálenost, třeba i kolem 100 metrů z měky, ale mám problém jako s bytelným kapákem, kaprákem nahodit daleko. Mm -hmm. Takže před, před Afrikou celý tým ve fitku. Jo? Ten, jste... <laughs> <laughs> tak já jsem to pojel úplně jinak. Já jsem spíš odpočíval, protože já jsem říkal, to je sice hezký, že teď budu trénovat do dálky, ale pak nenahodím nikam, protože si něco udělám. Jo, takže já jsem spíš odpočíval. Když jsem byl připravený, jako, že to hodím, když bude potřeba. Jo, takže, ale jako, jak, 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 se právě ještě jsme se bavili o té přípravě na ten metod, tak třeba ten Míra Špandr se úplně zbláznil a teď myslím, že kdyby ho ty kapraři viděli, co on předváděl celý podzim, že ten dva měsíce jezdil po Olomoucku a všude prostě chytal kapry na metod, a takže ten, ten proto udělal všechno možný a zkoušel si to dál blízko, daleko, koumal krvitka, mm -hmm. jak se to rozpadá, všechno, jo, Petr Klasik aniž by do toho metodu chtěl chytat, tak neváhal, jel se podívat na Maďary, jak to chytal, jel do Polska jel se podívat za pánem, který chytá metod brutálně, koumal neskutečné věci v akvárku, jak se rozpouštějí peletky, všechno. Takže ten si to naštudoval všechno hmm. možný, jak po lid politický stránce, tak teoretický a s tím měl do Maďarska. A Pavel Hanuš ten tomu metod feedru, ten se věnoval taky, si myslím, celý půl rok. Takže opravdu jsme byli připraveni masakry. víc, než si myslím na jakýkoliv mistrovství zda v plavání a ve feedru. Tak Samozřejmě masakry. i nahecování těch lidí, že takový prostě tady byly ohlasy, že tam nemáme co dělat, že to neumíme, že to nechytáme co tam budeme dělat, budeme dělat v studu a takový, tak i, i, tohle byla ta motivační stránka, která nás hnala strašně dopředu a a... Potvrdili jste, že ostudu jste rozhodně neudělali. Dopadlo to dobře. I když já teda osobně ještě musím říct, že jsem se trápil taky, tam prostě vždycky po třech hodinách toho závodu jsem opravdu trpěl, protože mě to nešlo úplně. A třeba první den mě zachránila čtvrtá hodina, já jsem chytal jenom velkého slunce, velkého kapra a prostě hned. Sumce. sumce a byl budovaný, nebo jo, jo byl, jo, Bylo kolem 7,5 kg sumec, to, jako to byla hrozná ryba, člověk to tahal 20 minut. Jo, to už pak, teďka, když otáháš 20 minut, tak víš, že ho potřeš vytáno, protože to je, proto je strašná ztráta, kdyby náhodou. Jo, takže prostě i, i, v té Africe úplně mě to nešlo, ale zase bojoval jsem o každý bodík. A ještě tam mám takovou kuriozitku, co se mi stala vlastně v neděli při závodě. Jsme věděli, že na tom jsme dobře. Kluci naproti Peťa Klásek s Pavlem Hanušem chytali výborně. Zajímavý bylo tam, že jsme nevěděli, když dochytal závod, na kolikátý místě si skončil. Protože tam oproti všem jiným závodům se vážilo ještě průběžně. Že velký ryby, když chytěli, tak ti vážili průběžně a oni si to zapisovali k sobě a nechtěli to zveřejnit ty výsledky, mm -hmm. aby až oficiální cestou. Jo? Takže mm -hmm. i když po skončení závodu jsme furt nevěděli, jak to dopadlo. A já tu neděli tři hodiny fakt jsem byl špatný, vůbec mě to nešlo a teď jsem slyšel, Pavel chytá, Peťa chytá, Míra chytá a já ať jsem dělal, co jsem dělal, tak prostě tu neděli mě to nešlo. Seděl jsem v takovém závětří, že tam se chytalo mín těch velkých hry. a teď, teď co dá, teď víš, že potřebuješ těm klukům pomoc, i když ten, víš, že ten super výsledek už nepřineseš, ale už z těch zkušeností vím, že každý bodíček někdy rozhoduje. Mm -hmm. Takže jsem na jistotu začal chytat menší ryby, říkám, ty jo, musím dochytat a porazit prostě aspoň těch pár lidí, co půjde. Jako v té bonusové rybě jsem, jsem tu cestu nenašel, rybě. Mm -hmm. Takže dochytal jsem to pak na blízko, na nějakých úplně 12-13 metrech. Úplně jsem to změnil, všechno. A za poslední dvě hodiny jsem chytil 23 kapru. Tyba, jo, sice byly menší, ale někdy měli kilo a půl ke dvou kilům. A prostě ta váha najednou šla postupně strašně nahoru. No, Vedle sebe jsem měl kluka ze Slovenska, ten jsem viděl, že se trápí. Sice chytil dvě, tři velké ryby a nakonec on vážil 20 kilo, a jsem měl přes 30. Mhm. Ale stala se mi tam úplně hrozná věc, Mě jsem vytahoval vizírek z vody jsme vyfasovali v Africe vezírky. Já to jsem se chtěl že to já to čet. Jo, jo, jo. vyfasovali jsme v Africe vezírky a úplně nový, celý týden jsme je nepoužívali, až jsme si je brali na závod. A normálně jsem tahal vezírek z vody. Kdybych tam měl nachytáno nějakou hromadu ryb, tak bych ho tahal i úplně opatrně nebo něco. Ale jen jsem věděl, že tam mám prostě 13-14 kg, což v těch vezírkách je nic. Tak najednou jsem ho táhl z vody a on se ze spoda roztrh. A teď jak jsem ho zvedal, jak jsem viděl, jak vyskočil jeden kapr, druhý kapr. A teď jsem, tak jsem to rychle chytil, vyhodil jsem to rychle na břeh. A teď ty kapři mě se rozutíkali potom tom mole, jak vypadly z toho vezírku. A teď jsem nevěděl, kolik mě uteklo. A říkám, no to je prostě, když už člověk teda to nějak dochytal, ten záhod, říkám, ty jo, tak ještě tohle. Jo, tak teď jsme je spočítali, protože máš tam rozočil, které ti zapisuje ty ryby a nakonec teda mě chyběly jenom ty dva, co jsem teda viděl. Takže místo 34 kaprů jsem měl 32. No a zvážili jsme to všechno a teď jsem tam počítal ty výsledky a viděl jsem, že jedno umístění jsem prohrál o 200 gramů, jedno o kilo a půl. No nekice. Takže místo sedmičky už jsem mohl udělat pětku, což prostě dva body v tom celou součtu, když je to fakt vyrovnaný, jsou strašně moc. Mm -hmm. No a teď, jsme furt, a teď jsem říkal, no jestli kvůli tomu přijdem v tak to mě normálně se tady zblázní a ty kluci mě zastřeli. Jo. A nakonec teda to dopadlo, měli jsme stejný součet jako Rumuni, Neskutečný v tom součtu. Měli jsme stejný součet Fun. umístění a porazili jsme jenom na celkovou váhu. Jo. Takže jako opravdu to mohlo zabolet láho. a v ten moment to ze mě spadlo a byli, byli jsme prostě šťastní. A jak je jasný, že magie je rozřízli. Ale, ale jako, jako hrozný, nikdy prostě chytáš tady závody 30 let, přes 30 let, nikdy se ti to do nestalo a přijde hmm. to v tenhle okamžik. No a pak jsem teda jako kluci si do mě rejpli, že už teda jsme zjistili, proč jsem se trápil a všechno. Protože já jsem dlouhý roky proslulý tím, že si sebou vozím takového talismana, je to z doby ledový sit, on teda vypadá už hrozně, protože to, co on zažil, ale já jsem ho ten víkend zapomněl ve skříni. Takže, no Takže tam, tam bylo jednoznačný, proč mě to tak nebralo, ale našel jsem ho, než bylo to úplně finální vyhlášení, a, takže doufám, že on zachránil ten bronz a snad mě to odpustí. Ty bláho, no <laughs> Takže tak... to jsou taky kuriozitky. Ale abyste museli použít ten jejich vezírek? Ne, nemuseli, nemuseli, ale my jsme je tam nevozili, samozřejmě zase problém s dopravou, my jsme se tady Počítali jsme všechno do nějakého gramu, mm -hmm. aby jsme se vešli, mm -hmm. takže tohle jsme měli v takovém budgetu tam zaplacený, který jsme si koupili, že nám počeli tu sedačku místní, aha, no aha. vezírky, kyblik, takové věci, aby jo, jsme to jo, nemuseli jo, vozit. Jo, jo, jo. Jakýho největšího kaprasta udělali jako tým? to se tam vůbec takhle neboduje, ale ty kapři tam atakovali kolem 8-9 kg. V tréninku jo, jo. se chyt nějaký větší možná. To žádný extrém. Jakoby. Ne, úplně ne, ale jako tohle byla už pěkná ryba. Jako tam i ten kapr kolem těch 5 kg byl strašný bonus. A, hmm, hmm, hmm. A bylo to zajímavé, že v tom mizeru vlastně žili všechny možné velikosti jo, kapříku, že tam byly úplně malinký od 10 cm, který tam bylo černo různě, ty tam popali furt kormoráni, se tam potápili jednou, kterým táhli z takže, a, ale jinak ty velikosti těch kaprů byly fakt od 300 gramů prostě až po těch 9-10 kilo, byly každá různá velikost. Jestli, jestli se nevytáhla nějaká dvacítka nebo něco takového. Ne, ty sumci se tam tahaly kolem řeknu, do těch deseti kil mm -hmm, a bojovali teda neskutečně. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Uh, ty si tady vlastně taky nakous, že jste řešili každý gram a já jsem si během toho vlastně vzpomněl, že jste si to všechno platili, až, až teda na ten příspěvek od lidí, což je úžasný. Myslíš si, že jako existuje třeba nějaká v tvý hlavě budoucnost, že tyhle ty věci prostě bude platit z vás, že třeba za to dostaneš nějakou odměnu nebo... No, tak to těžko říct. <laughs> jako ono, ono totiž je to takový jakoby... Uh, jako problém je ten, že ten svaz jako podporuje ten sport. jo. Podporuje ho relativně hodně, mm -hmm. ale těch disciplín už je tolik a oni jak se ještě navýšili ty nové disciplíny a jo, přišli tady kluci z, z vláčky právě, z lodí, to dřív nebevalo, rozšířil se feeder, který nebyval, takže ten svaz i ty peníze na tu sportovní činnost dá si říct, že za ty roky navýšil, ale zase stouply prostě všechny ty jiné disciplíny. Jo, hmm. takže takže hmm. ten problém jako není, že by ten svaz nechtěl ale taky má prostě určitě nějaké své možnosti jako Jezka. problém je ten, že do toho nějakým způsobem nejdou zapojit prostě jiný sponzoři hmm. Tohle, hmm. tohle podle mě je od jak živá prostě trošku problém, který tady nikdo nikdy neřešil možná by to měl vzniknout někde nějaký manažer toho, kdo, kdo prostě bude zastupovat, snažil by se ty peníze získat, ale do tohle já zaprý vůbec nevidím za druhý je škoda, že to na tom svazu nikdo neřeší za ty roky, protože nikdy tady nebyla spolupráce, aby finančně nějak se do toho zapojili nějaký sponzoři. To je docela dobrá myšlenka. Nikdy mě nenapadla, ale máš pravdu, že vlastně byste mohli, že jo, dělat řeknu reklamu, nebo mohli byste a někdo by to zaplatil. Jo, jo, prostě, jo, jo, Já na druhou stranu nevidím, jak to je prostě řeknu na rovinu, s účetnictvím svazu, jestli Jasně, on, je. on, prostě může stoupit vlastně do té spolupráce vůbec finanční s sponzorama. Opravdu tohle nevím, ale je to prostě škoda, že, že prostě nějak to nefunguje. Mm. Protože jako člověk, jako závodní, prostě se stará už o spoustu věcí a nemůže prostě ještě se starat o tohle. A jsem byl strašně rád, ještě když o tom bavíme se, že nás podpořili nějaký místní organizace samostatní. Jakoby. Byly tam asi tři, čtyři. Finanční. Takže prostě mm. já zase na oplátku jsem říkal, dobře, OK, jsem za to strašně rád, ale zase na oplátku chci vám něco za to udělat a už jsem s nima domluvený, že zase jim udělám nějakou akci třeba pro jejich děti v té organizaci a všechno. Mm -hmm. Takže není to prostě, že dali mm -hmm. tady konopásku, mm -hmm. nikomu nedali, ale zase jsem na oplátku byl, zase ze své strany něco, že udělám pro ně. Mm -hmm. uh, Pepo, když by si měl ukázat, ty jsi byl teda minulý rok na mistrovství plavaná met od feeder a feeder, a když by si měl ukázat jenom na jedno, že můžeš jít jenom na jedno, co z toho ti nejvíc baví, kam bys jel? No, ono to těžko tomu naváže ten příští rok, nebo příští rok, ten letošní. Protože letos plavání chci jedna mistrovství světa klubu, chci jedna mistrovství Evropy a chci jedna mistrovství světa. Takže v té plavání budu mít tři akce letos a tím vlastně se tuto odpověď trošku zjednoduším, že ta plavačka letos si chci dát obrovský jakoby přednost, a připravit se na tyhle závody, protože si myslím, že máme velikou šanci uspět na mistrovství světa klubu. A jak se tady bavil o tom, že tady ty týmy dva bojují proti sobě, tak letos jsme spojili síly a jedeme vlastně s klukama z Crazy Boys, jedeme spolu na to mistrovství světa klubu. Takže si myslím, že tam budeme ve strašně silný jakoby, sestavě a ty kluby prostě furt tam jsou trošku menší konkurence, než bych řekl na tom přímém mistrovství světa, kde opravdu jsou výběry těch špičkových týmů. Mm -hmm. Takže myslím si, že tam máme velkou šanci a navíc se to má chytat ještě v té disciplíně, jak jsem říkal, jsme silní, že budeme chytat na ten angličák. Takže ty informace jsou takové, proto tam i jedem, je to blízko, je to v Polsku, nebo je to stát tolik peněz, samozřejmě, jako jinde, kdyby jasně, to bylo. Jasně. Navíc na to navazuje mistrovství Evropy, který máme taky za rohem. Je to zrovna na té vodě, kde chytali ty kapraři, má se to chytat na té desetě, myslím, v Maďarsku. Mm -hmm. Takže to je mistrovství Evropy, takže relativně taky blízko. A končí to mistrovství světa ve Španělsku to je klasický mistrovství seta, takže to je takový vrchol v září. No a tímhle tím že chci jít na tyhle tři akce, tak se obávám, že ani nebudu moci na to mistrovství seta ve feedru hmm, letos. Hmm, hmm. A ten metod feeder to už jsem vysvětlil, tam prostě nemáme nominace, respektu nominace kluků, který mají, takže jedou oni, jedou tam dva týmy, takže Jasně. bude to pro ně náročný, samozřejmě, není to sranda, to samý, co se týká financí a i ty konkurence, co tam bude, takže jsem na ně zvědavý hmm. a a ty tu ligu metod feedru chytat nebudeš? Nemůžu, nemám kdy. Tam se krejou termíny, že opravdu nemám kdy chytat. Tam metod feeder liga je naplánovaná zrovna ještě na první kolo hnedka ligy ve feedru. Takže prostě to strašně těch víkendů, to by muselo být v týdnu. Já už jsem si dělal srandu, že pokud by dělali v týdnu, tak samozřejmě můžu, ale já už o víkendu nemám kdy. Takže, ale jak tak poslouchám, tvoje plány na rok 23 jsou takový, že, ta nebo respektive z toho vyplývá, že ta plavačka je pro tebe taková srdcová záležitost. Je to? No, já si myslím, že se mi jako teďka posledně těch 15 se trošku zanedbává, že jsem se právě věnoval i hodně těm jiným disciplínám. Třeba loni v Čechách jsem odchytáno fakt málo závodů na plavanu. Opravdu jsem chytal jenom první ligu a mistrovství republiky. Nechytal jsem žádný pohár, protože ty ostatní víkendy, zas, co jsou ty pohárové závody, tak je právě zase liga třeba ve feedru. Mhm. Mistrovství republiky ve feedru a ono, když chytáš 4 kola první ligy v plavany, čtyři kola první ligy ve Fídru, do toho dvě mistrovství republiky a už to máš prostě 10 hmm. hmm. víkendů, teď tomu ty mistrovství se takže ono už není nikdy opravdu. No to, to, to samozřejmě jsem s tebou chtěl hrozně probrat, jo, protože ty vlastně, jsi byl na třech mistrovstvích, tak jsem předpokládal, že vlastně chytáš všechny ty ligy no. a teď se to kreje, jak to děláš? <laughs> teďka <laughs> <šílený> Mikl, tak ten kalendář, teďka tam vychází stříd, že, že ta první liga se nekreje ve feedru a v plavaný. Ale už nejde uhlídat, Nekry. aby se nekryla s tím metodem. To už tři disciplíny Prostě zařídit i organizačně prostě je strašný problém. Mm, mm. Jo, Ale je... předpokládám, že jsi skoro každý víkend uh, na závodech. No, je to tak nějak. <laughs> je to Než... tak. Teďka už máme, koliká máme? <laughs> tak, uh, leden, 18. ledna už takový... jsem byl jakoby na závodech takových menších v Itálii, si zachytal v římě. Fakt? Jako, takže super, byl jsem se zase trošku ohrát, Zase spojený s prací. Stavili jsme se vlastně v Kolmiku, který prodávám vyřídili jsme něco v Kolmiku, ale už jsem si k tomu zase závody, prostě, když už jsme tam měli a zachytal jsem si v Římě na kaprodromu na děličku čtyři dny, což pro mě bylo úplně jako super, zase to úplně nechytání, chytáš tam proti místním klukům, který to tam znají, prostě, takže strašně chytrý ryby, malá voda, prostě ty ryby umějí mě číst a psát, jak říkáme, už každá popíchaná, <laughs> takže strašných záběrů nemohl si nic seknout, ale to jsou prostě věci, které tě školej. Bereš to jako fakt takovou přípravu, ale prostě nebral jsem to nějak vyhecovaný závody, prostě spíš si zachytat, prostě potkat kamarády, který tam opravdu jsou v té Itálii a je to díky Lukovi, který tam má neskutečné vztahy, najdeme na super večeři, prostě takže hmm, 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 byl to takový relax trošku od, od všeho. Uh, my na tohle všechno potom ještě navážeme v druhé části na Patreonu, ale nejskončíme na YouTube. Ty vlastně si tady teďka zmínil kolmik a říkal si mi vlastně, že možná by si taky rád pozval lidi na forfishing, my to vydáme do té doby. A vůbec všeobecně uh, ten tvůj e-shop a kolmik, pověs nám o tom něco. Tak uh, oni si lidi myslí, že když já třeba v Brchlově závodím, že jsem za to nějak placený, nejsem absolutně ničím, já si vlastně všechno platím sám. Ale zase dělám reklamu jakoby sám sobě, jo? že tím ten kolmy, který tady prodávám, je to jedna hmm. z nejvyhlášenějších plavačkových firem, hmm. takže vlastně já si dělám reklamu pro sebe, pro svůj prodej, tím, že prostě ta ty věci chytám. Uh, A ty jsi jako importér? Nebo, uh... jo, jo, právě s Lukou to jo. vozíme, hmm. takže prostě hmm. už několik let, jako nějaký oficiální zastoupení už v dnešní době nefunguje na nic, ale prostě ne? jsme tady dovozci, takový jakože to Aha. děláme. Uh, je tady právě byl tady Franta dělá Maver, někdo dělá Tubertíny, prostě je to tak nějak rozdělený, všichni dělají něco. Já jsem prostě přilnou od, od jak kolmiku prostě jsem s těma věcma spokojený, mám, není to, že prodávám něco, na co bych nechtěl chytat, což prostě já nemám. Já fakt nemám problém. Samozřejmě, když třeba navijáky používám i od Šimána, něco jsem používal od Davy, hodně mám Šimána na plavačku, na feeder. jeho yeah. kolmik třeba nebyl silný v navijákách, tak jsem si to vynahradil, beru to od Shimana. Prostě tak to je, Jo, takže jinak, co se týká obchodu, mám i rybářský obchůdek, strašně jakoby, mám rád, když někdo se třeba zbalí a přijede třeba i do toho obchodu za mnou a říká, hele, já si chci ten prut koupit od tebe. Já jsem to u tebe viděl, ale chci k tomu něco říct. A většinou ty lidi přijedou i z celé republiky, ale neberu to jako teďka reklamu na kolmik. Myslím si, že to je jako s každým, že když koupíš od někoho, kdo ti k tomu něco řekne a řekne ti, proč to je, nebo ti řekne, hele, tohle si nekupujeme si tohle, já vždycky se zeptám, na který vodě budeš chytat, kde s tím budeš chodit, jaký ryby. Trošku prostě se s ním pobavíš a řekneš, on má nějakou představu a ty mu dáš prostě úplně něco jiného. A jsem strašně vděčný za to, že ta odezva je taková, že ty lidi pak ti zavolají a udělali jsme dobře, že jsme přijeli, prostě, že jsme nám to vysvětlil. Hmm. A tohle je prostě i ta recenze, nebo re, jakoby řeknu pozvání na ten for fishing. Myslím si, že těch prodavačů tam bude velké množství a není to jenom z toho, že a výstava a budou tam nějaký falešní slevy. Myslím si, že to tak nejde. Jako, není. Jo, že tam ty lidi můžou pokecat v klidu, říct, co chtějí a když jim poradí člověk, který tomu rozumí a nenacpe věci, které ty lidi nepotřebují, což si myslím, že z dlouhodobého hlediska pro obchod je strašně důležitý, neprodávat jim nesmysly, mm -hmm, ale prodat mm -hmm, věc, která mm -hmm. je prostě dobrá a nemusí to být drahá, levná věc, ale prostě dobrá. Jo, neznamená, že když to je drahý, že to je to nejlepší pro toho rybáře. Jasně. Jo, kolikrát jsem řekl, vemte si tenhle prut je levnější, ale vám bude vyhovat víc, prostě to, co, co slyším. A myslím si, že to je cesta dobrého obchodu. Jo? I že ty lidi se vrátí za tebou a prostě poradíš jim. A myslím si, že takhle by to mělo fungovat. Mm -hmm. No tak jako já, kdybych byl plavačkář, tak bych si určitě od sebe rád koupil <laughs> jako kolikrát mě překvapilo, že opravdu přijeli lidi tady prostě z Jižních Čech, Západních Čech, od Ostravy a řekli my jenom za vám, pane Konopásy, já chci s váma mluvit, já si chci koupit od vás. Prostě u nás ten výběr zrovna není třeba v té plavaný ve feedru, a ty lidi, když kupují tenhle prut, tak to není prut na jeden rok. Že? Většinou to jsou Jasně. prostě i ty pruty, i ty feedery dražší. Tak prostě, kdyby s tím aktivně chytal, tak prostě 4-5 let minimálně mu vydrží, řeknu minimálně, samozřejmě vydrží i díl, ale prostě i ty blenky stárnou, prostě ten prut se nebude chovat, jako když se chov... je nový prut. Jo? Je to neskutečný, ale ten prut se stárne. Ať se to nezdá, ale je to tak, prostě mm -hmm. ten blank mm -hmm. se unaví, začne být mm -hmm. měkčí a vždycky, když ten prut je nový, tak prostě ten první rok na tu třeba dlouhou vzdálenost lítá nejlíp. Najednou začneš zjišťovat, že já už tak nějak třeba nehážu dobře, nebo to, ale ono tady ten prutem, on ten blank, jakoby změkne Aha. A je to právě vidět, čím ten prut je delší, tím je to znatelnější. Mhm. Nejvíc se je poznat na těch závodních děličkách, na těch 13-metrových. Když je nová i levnější, tak vypadá strašně pěkně. Prostě. Drží, ho A prostě je, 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 je. časem, časem, jak se víc ochytá, tak změkne a prostě už je taková žojka, dá se říct. Mm -hmm. A čím je ten prů delší, tím je to víc vidět. Ten materiál se Nejvíc to vidět. Na boloňkách třeba, na těch 6-7 metrovech, taky stáno nejrychlejc. Mm -hmm. Ale samozřejmě to má vliv i na feedry Prostě fakt opravdu mám zkušeno, když ten feeder je nový, tak prostě ten první rok to z něj lítá nejvíc. To je zajímavý, to jsem živěky neslyšel. Jak možná u těch mých dvoumetrových vláčáků to zase tak hrozný nebude. No, je, říkám, tam se to strašně se to rozlišuje i to vzdáleností. Ty, mm -hmm. ty vláčáky vlastně Chápu. stárnou nejméně, tím, že jsou krátký. Jasně, jasně. Hele, uh, řekni mi, kolik máš doma prutů? No, to, to nechci vidět. Ne? ne. <laughs> Neprojdeš doma? Ne, to nejde. Jako já jsem fakt pacient, jako dá se říct. Vážně? Tím, že tím, že chytám všecko, tak prostě tohle to je prostě šílený, jo. ten Peťa klasik, který chytal kapařinu, tak věřím, že z té kapařiny už nic nemá, jo. Takže, takže já, já, mám všechno. Já, mám prostě, já chodím na závody ve vláčce, chodím na pstruji, úplně normálně, u nás, jsou na jaře závody, tak chytám troutareu, prostě odskočím si v zimě, chodím na muškerský závody, když se mě chce, tak jdu muškařit, vyhrál jsem i muškerský závody. Takže jdu, jdu v létě na sumce, když najednou přijde chvíle, jdu na sumce. Takže doma se ne, nevejdeš prostě? Chámaj, no, doma, máš dva doma, baráky? Ne, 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 tak bydlím v bytě, <laughs> takže tam není nic, tam je to dobrý. No, tak jsem si říkal, kam to dá. Bydlím v bytě a pak mám takový jako velký sklad spojený s tou svojí firmou, <laughs> Jasně. takže tam mám veškerý, prostě řeknu na rovinu, bordel. Jasně. Protože jedna kupa, kupa prostě přišel jsem z toho metod feeder, leží tam, předtím jsem dochytal feeder, předtím plavačku, prostě to jsou různý a teď do toho ještě jsem začal brnout s kaprařinou právě závodní, takže jako fakt šílený, šílený. <laughs> Ale už si říkám, že to musím nějak prostě vymyslet, protože to nejde. Jako, já to myslím, nejde. že už to neuděláš. <laughs> Ale jako nějak musím, protože opravdu já jsem začal blbnout s tou kaprařinou, právě proto jsem se i víc známil s tím Mírou s Paulem Hanušem. To jsou opravdu kluci, kteří po těch závodech jezdili a vyhrávali jich spoustu. A něco jsem odchytal, byl jsem chytat i samostatný závod, byl jsem jako jednotlivec na Hruškově, to je tady u Prahy. Mm -hmm. A ty závody hnedka, první závod, co jsem tam chytal, tak jsem ho vyhrál. A Přijel jsem mezi kapraře a oni na mě koukali, to byla 24, a tam vedle mě byl Tomáš Suchánek, který pořádá hodně závodů, a s ním se tomu doteďka, už to je, řeknu, nevím, čtyři roky, tak nějak to jsem tam byl poprvé. A ten vedle mě vlastně si postavil bivák, nahodil ty dva pruty, a ty tam tak jako si přidal z křesílko lehátko, nahodil, trošku tam pokrmil, šel a teď si tam lehnul, a teď tam seděl, a já jsem začal závod, řeknu někdy v 10 ráno, a já jsem do 6 do odpoledne, jsem si nesedl do toho křesílka. A ryby nebrali, prostě nebrali. Já jsem někdy v těch šest odpolednech chtěl první rybu na rybníku, to byl nějaký Amur menší. Mm -hmm. A to byla první ryba, co se chytlo, tenkrát bylo ještě zera, byla studená voda, fakt to nebralo. Ale do té doby já jsem furt něco dělal, furt prostě jsem dokrmoval, domíchával, nahazoval, přehazoval, furt něco vymýšlel. A on tam seděl na tom křesílku a on říká, já jenom čekám, kdy umřeš. A to už se s ním do teďka. No, nakonec ten závod skončil, no, chytlo se na rybníku 16 ryb, myslím kolem 20 lidí tam bylo a z toho já jsem chytl 9. Jo. Takže takhle začínal mít kapražské zážitky a, a vlastně jsem to chytal na nějakých 140 metrech, což tenkrát pro mě byla úplně šílená vzdálenost úplně prostě jsem si to říkal, říkám, to není možné, ale musel z to házet ke druhému břehu a jiná šance nebyla. Ano. A ještě jsem tam musel spombovat hlavně. Jo, mm -hmm. Proto jsem říkám, že jsem se nezastavil, protože velkým spombem já to nehodil, takže jsem musel tím menším a když jsem tam chtěl pravidelně dokrmovat, občas mě zabral cejn a takže jsem valil, valil, no ale takhle začaly začátky, že jsem vlastně po roce a půl zjistil, že už to dělat nemůžu, protože jsem měl namožený Tady tenisový loket, a zjistil Aha. jsem, že kaprařina teda je. A to, jestli někdo si myslí, že kaprařina jako není dřina, že to je odpočinkový, tak to je odpočinkový pro ty, kteří to odpočinkový chtějí mít. Jo. Ale pokud chceš to chytat pořádně, tak to je strašná dřina. A to, co vlastně dělám naplavaný 5 hodin plus nějakou přípravou, řeknu 7 hodin ten den, 8 hodin, samozřejmě na té plavaný ještě pak po závodě si třeba do přípravy nějaké věci, jo, to k tomu taky spadá ale prostě v té kaprařině, když chceš být prostě funkční a hlavně na těch závodech o ty malý ryby, jak se říká na těžbu, kdy se buduje každý kapří, ano. to je neskutečná dřina. Neskutečná. Hmm, hmm, a já potřebuju hmm. v noci spát, protože <laughs> si dělám srandu z kapra, že to jsou zbabělci, který chytají v noci. <laughs> já vždycky říkám, že podvádějí, že chytají i v noci, takže já se musím jít vyspat a pak to musím dohnat přes den, když jsem chytal teda nějaký tyhle závody. Takže já musím jít spát, musím. <laughs> Aspoň chvilku. Já, prostě no, já tam stejně, já tam byl druhý úplně no. mrtvej. mrtvý. Hele, Pepa, máme tady takovou, takovou mini soukěš, ty to určitě víš. Jakou si největší chytil rybu kdy? No tak na tohle se mě ptá hodně lidí a já myslím, že upřímně to ani nevím. Jakou jako nevím, co se týká váhy, prostě chyt jsem nějaký sumce, ale ne žádnýho úplně mega velkýho, sice jednou jsem u jednoho velkého byl, to jsme jeli s kamarádama na, na, na pad do Itálie, tam jsme chytili nějakého 2,40 nebo něco takového, tenkrát, když ho kamarád vytáh, tak jsem říkal, rychle ho protože ne nastají sežere, protože to byla hrozná ryba. No to jo. Ale já tohle nevím a vůbec to neřeším. Vůbec. Fakt ne? Mě to pro mě vůbec nic neznamená. Vím, že jsem chytil velkého Amura, chytil jsem nějaký kapry, ale ani nevím, který kapr byl největší štiky, Nechyt jsem štiku přes metr nikdy v životě, měl jsem tam nějaký takový. do 90, bych řekl. Mm -hmm. Tak. Nemám, nemám vůbec a hlavně mi to vůbec neláká. Jako. Mě pro mě je strašně potěší, že fakt jdu třeba i na malý potok mělky A prostě ta ryba tam skoro není, a jsem schopný tam to chytit tlouštíka, má 20 cm radost prostě. Mm -hmm. Mám to úplně mm -hmm. jinak postavený. Mm -hmm. jo. Prostě a... té ryby pro tebe není vůbec. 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 A... Jakou může být třeba? Vím si, že, že někde chytneš Potočáka, který má, nevím, 36, a je to na nějaký vodě, kde ty Potočáci nevyrostou. Jo? A ta voda třeba i no, ta, ta ryba může tam být prostě starší než, než nějaký někde jinde, který má 55. Jo? Takže tohle to je strašně jako neodpovídající tomu, vlastně co, co ta ryba vlastně i pro mě třeba znamená. Rozumím tomu. Rozumím Takže to. mám to trochu jinak, ale jinak, co se týká. Zase bych tím mohl říct spíš motnosti, co jsem nachytal při závodech, což je prostě něco šíleného. Když jsem na Mušově chytil já mě, přes 90 kg cejnů za 4 hodiny na plavačku při závodě. Jo, to, a, a, to já jsem říkal, že nebrali. Jo. 90 kg cejnů za 4 no hodiny? jo, mám tam nějakých takových 90 kolik jich kolik jich To nebylo z jak tako... ne? třeba 65, no. Tam měli kilo a půl průměr zhruba. A to já jsem říkal, že nebrali, první hodinu jsem jich měl sedm a, a, pak jako, že jsem i čekal na záběr, tak všichni se smáli, a nebrali jak než 90 kilo. Na Mělníku na Laby při závodech první ligy jsem chyt 61 kilo na Laby, prostě, což, což nikdy nikdo nechyt, jo, protože tam, když chytne 40 kilo, tak je to opravdu dřina. A já vůbec nechápu, kde jsem to tenkrát v tom vezírku vzal, jo, protože jsme tam pár nějakých závodů chytali. A třeba první půl hodinu ti to nebralo, pak ti to fakt bralo. A chytal, stejně jsem vážil kolem 40 kilo. ale ten nedal od 61 no. Ty bláv. A to jsou prostě váhy, které jako tak nikdo nenachytá. Jako. Ne, to ne. Jako já jsem to taky se snažil jako hlavě rychle spočítat, kolik jsi chytil, takže ty jsi chytil prostě nějakých 15 za hodinu. No. To je prostě každou... To jsou prostě jiné ryby, to chytáš, jako my jsme schopni chytit, já 250 uklejek za hodinu, prostě to chytneme. Jako každou na čtvrtou minutu si chytil? Jako no a to prostě zdoláváš, nějaký ti upadne, teď to chytáš na 30 metrech, musíš čekat, ještě to vyklesá prostě. no, a to jsem říkal, že jsem ještě čekal na záběr, nebylo to prostě takový, jako že bys nahodil a byl tam. Jo, no, jo nebylo. Jo, jo, jo. Hele, Pepo, my jsme na konci naší první částky. dalo by se s tebou povídat ještě strašně moc dlouho. Rozloučíme se s YouTube, budeme pokračovat na Patreonu, já ti předávám zatím takhle plat, oficiálně placku <laughs> rybomány, je, je to jen taková sranda, že jsi tu byl. Moc ti To je jak dává polorech, jo, že si to mám Ano, ano, jsem prošel. <laughs> prošel si, prošel si. A budeme pokračovat na Patreonu. Děkuji moc, Pepa Konopásek. Není těším se naší komunistické éře, tak bylo mistrovství republiky v trojboji, byla to plavaná, příváč a plavačka. A myslím si, že to je škoda, že to skončilo, ale teď jde o to, jestli by chtěl někdo se mnou závodit. <laughs> Já jsem si zase dělal srandu teďka na podzi, že už jsem na tom líp, jak, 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 jak Ester Ledecká. Takže my máme ještě furt motivaci, že vlastně my začneme jako ještě. <laughs> <laughs> Takže od ještě. My, Takže my, my v 56. skočíme do miminek prostě rybaření je Jako mistra světa v boxu asi neporazíš, ale v rybaření to ne. Je. <laughs> <Yeah. laughs> Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.